Takže čau lidi, ahoj. Dneska máme speciální vysílání, který jsem včera slíbil, protože dneska je to přesně 30 let, kdy jsem se v podstatě stal tím, kým jsem i dnes, politickým aktivistou, nebo prostě člověkem, který se nejenom aktivně zajímá o politiku, ale aktivně ji i dělá. Před 30 lety byl v Praze koncert Branická žízeň, kde jsem se na straně pravicové mládeže zúčastnil prostě akce, která v té době de facto začala válku mezi pravicí a levicí. Bylo to v podstatě ani ne dva roky po sametové revoluci, kdy tady v této zemi se vlastně ještě všechno teprve krystalizovalo, všechno se vyvíjelo i vlastně politický nějaký názory a vedle v podstatě nějaký nacionální pravice se tady vyvíjela samozřejmě i levice a zcela nevyhnutelně se tyhle dva tábory musely střetnout a já jsem byl u toho. Už je to skutečně 30 let, neuvěřitelný, furt si připadám, jako by mi bylo náct. Není mi náct, je mi o něco víc, jsem 43, ale prostě nějak nevnímám, že ten čas takhle rychle utek. Pamatuju si skoro každý detail a trošku vám dneska poodestřu z toho všeho. Dneska kdo koukal na můj Facebook Středoevropaní, tak oznámil jsem tam, že už nebudu teda vysílat na Kulturblogu, nebudu hostem vysílání. Víc to vysvětlím zítra při zítřejším vysílání. Dneska se tomu nechci věnovat, protože máme tohleto speciální téma. Ale mezi mnou a Kulturblogem není vůbec žádná zlá krev, to bych chtěl zdůraznit. Ty důvody jsou tam takový trochu složitější, už jsem to dneska naznačil, zítra to vysvětlím víc, takže dneska se budu opravdu věnovat jenom tomu tématu těch 30 let na bitevním poli. Kdo čet moji knížku Těžký boty to vyřeší hned, tak lecos ví, já bych vám chtěl dneska poodestřít tu dobu, co vlastně v knížce už není, to znamená od roku, dejme tomu, 93, zhruba do začátku tisíciletí, abyste měli trošku přehled. Jinak vás tady všechny zdravím, kdo tady jste, díky za přání dalších 30 let a jdeme na to. Je možná mezi váma někdo, kdo třeba moji knížku nečet, takže tato knížka Těžký boty to vyřeší hned, v podstatě popisuje hnutí skinheads, tu subkulturu v Praze, od jejího začátku, rok, dejme tomu 85, 86, až do konce roku 92, kdy vlastně tam popisuju i nějaký svůj podíl na tom, kdy jsem jako opravdu kluk, 13-letej, až 14-letej, až 15-letej, jsem v podstatě byl toho součástí, takže v podstatě v té knížce vysvětluju, jak jsem se dostal na tu Branickou žízeň, co mě k tomu vedlo. Takže jenom takový rychlý intro pro ty, co to opravdu nečetli. Jak už jsem naznačil, porevoluční doba byla taková hodně divoká, hodně zmatená. Všechno se odehrávalo hrozně rychle. Za pár měsíců člověk prožil to, co dneska neprožije nikdo za celý život. Takže maximálně to byla intenzivní doba. A já jsem byl vždycky takový neposednej, vždycky jsem chtěl u všeho bejt. A zároveň jsem vždycky i měl nějaký už postoje. Neříkám vyloženě politický, ale prostě nějaký společenský postoje jsem zastával. A náhoda tomu chtěla, že prostě díky rodině jsem zastával nějaký antikomunistický postoje. Díky vlastním zkušenostem jsem měl postoje, dejme tomu, vyhrocený v jiném směru. A navíc jsem vždycky toužil pro dobrodružství, to znamená, že když se vlastně objevili skinheads tady pro mě, oni tady už byli, ale ve chvíli, kdy jsem já je začal nějak evidovat, tak mi to bylo hrozně sympatický a ve chvíli, kdy v podstatě jsem dosáhl nějakého věku 13 let, kdy už jsem vlastně jako mohl chodit ven a zároveň jsem poznal, že lidi z mýho okolí, o něco starší spolužáci, jsou vlastně skinheadi, tak to pro mě bylo jakoby motivace do toho taky skočit. Takže jak jsem dneska použil na Facebooku takový přirovnání, že jsem vyvěsil vlajku, tak to vyvěšení vlajky v podstatě souvisí s jedním filmem, kde hlavní hrdina
v podstatě vstříc okolnostem se projeví, ukáže, kdo je, a to tam vlastně pojmenovává tak, že jako vyvěsil vlajku. Takže já jsem v podstatě před 30 lety vyšel z domu, kde jsem bydlel, s vysokýma botama, džínama, vojenskou bundu, na krátko ostříhaný vlasy. Vešel jsem do té ulice jako do nějakého prostě bitevního pole, netušil, co se bude dít. V podstatě jsem vyvěsil vlajku a čekal jsem, jestli potkám buď spojence nebo nepřítele. A takhle jsem vlastně došel na ten Gozer-Branická žízeň, kde došlo k velikým rvačkám, který ty skinheadi vyhráli. A od té doby v podstatě už jsem byl jako napevno součástí této scény. Zbytek je popsaný v té knížce Těžký boty, to vyřešejí hned, až do konce toho roku 92, a já bych teda začal s tím, co se dělo potom. Knížka končí novým rokem 92-93, kdy se Československo rozdělilo na Českou a Slovenskou republiku, kdy vlastně na Václaváku, já s kamarádama jsme to slavili, kde jsem potkal i Prcka, který teď tady je v chatu, tam jsem ho vlastně viděl poprvý, úplně jeho partičku z Jižního města. No a já jsem se, jelikož jsem z Vinohrad, tak tady na Vinohradech jsme měli nějakou menší skupinu lidí, který tady žili, který byli skinheadi, takže jsme se tak jako vídali, ale nic zvláštního se nedělo. V podstatě chodili jsme po Praze, občas jsme se s někým jako poprali, ale moc se toho nedělo, protože v tom roce 92 to hnutí skinheads v podstatě prošlo takovým úpadkem, který byl daný v podstatě tím, že to tak nějak vycházelo z módy, přicházelo spoustu nových věcí, nový muziky, nový oblečení a mladí lidi toužejí být módní, takže spousta skinheadů a holek, který toho byli součástí, odešli a tím pádem vlastně upadly i nějaký aktivity. Ale mě bylo vlastně teprve 15, takže já jsem chtěl všechno prožívat naplno a s kamarádama jsme prostě vyhledávali nějakou akci nebo něco. Na začátku roku 93 takovýhle akce byly dvě, dejme tomu něco většího. Nejsem si jistý, jestli to byl leden nebo už únor. V Pardubicích zastřelili, nějaký cikán tam zastřelil kluka, který se tuž jmenoval Daniel Hejdánek. A krátce na to se do Pardubic svolal pochod. Tehdy samozřejmě nebyl žádný internet, nic takového, a všechny tyto ty věci se člověk dozvídal, pokud přišel mezi nějaký lidi, ať už do hospody nebo na nějaký srazoviště nebo někam, se prostě dozvěděl, že tehdy a tehdy akce, tam a tam je sraz a tak. Takže tímhle tím způsobem jsem se já dozvěděl teda o Pardubicích, kam jsem jel sám, bez kohokoliv z mý vinohradský party, nicméně hned jsem se tam přidal do davu Pražáků, který jsem znal v odvědění, takže to bylo v pohodě. Ty Pardubice, vím, že tam tehdy bylo hodně takzvaných sudeťáků, což byl pojem, to byly v podstatě skinheadi, většinou starší než já, ze severních Čech, z různých míst. Většinou ta parta byla z Liberce, z Jablonce, z Tanvaldu a podobně. A jich tam bylo hodně, byli veliký, měli zbraně, byla tam taková napjatá situace, protože s nima v minulosti došlo k několika střetům právě kvůli tomu, že oni byli Češi, ale považovali se za Němce a my jsme byli Češi a považovali jsme se za Čechy, takže z tohoto důvodu docházelo k nějakým konfrontacím. A v těch Pardubicích na tom srazu, na tom nádraží, to za začátku vypadalo, že nebude žádný pochod, ale že se tam prostě jako porveme mezi sebou. Ale nějakým způsobem se to vyklidnilo a šlo se na pochod městem, který se tam někde střetával s policajtama a bylo to ještě takový v podstatě poplatný té době, kdy policajti nevěděli moc, co mají dělat. Bylo jich tam hodně, ale neměli vlastně žádný pořádkový oddíly. Všichni byli ve stejných uniformách, ve stejných čepicích, měli maximálně vlčáky s košíkem. A ze strany skinheadů tam nedocházelo jako k nějakým útokům nebo násilnostem vůči policii, protože pořád tak nějak platilo, že policajt je takovej zvláštní spojenec.
Takže v těchto těch Pardubicích to nějak vlastně byla veliká akce, ale nic se tam nestalo. Potom byla akce 14. nebo 15. března, kdy vlastně antifašisti udělali demonstraci proti fašismu a rasismu sraz na Strahově, kdy se to vlastně nezúčastnili skoro žádný starý a já v tlupě asi stovky stejně starých kloučků 15-letých jsme prostě chodili po Praze s tyčkama a hledali jsme nějaký anarchisty a pořád jsme byli tak půl hodiny za nima. Vždycky jsme někam přišli a oni tam teď třeba půl hodiny předtím odešli. Takže jsme chodili po Praze jako blázínci. Po celém centru policajti za náma s kriminálkou nás sledovali, jako, jestli jsme v pořádku. A vlastně se zase nic nestalo. A takhle bych, kdo ví jak dlouho, v podstatě se asi motal se stejně starýma klukama, ale Prcek píše Meziměstí. Prosím tě, Meziměstí bylo květen nebo červen 93 a Silvestr byl 92-93. Prcku, dej bacha. A ten kluk, co nás dovedl na koncert v Bratislavě to bylo až v roce 94, to taky řeknu. Prcek mě bude poučovat o datumech. Takže prostě bych se asi motal furt mezi stejně starýma klukama, který bylo v Praze tehdy mraky, ale jednou jsem takhle přišel do hospody za svým kamarádem a v té hospodě seděl kluk, který ho jsem znal z 91. z podzimu, což bylo to období těch, aspoň pro mě, těch velkých bitek v centru, kdy chodili ještě vlastně ty, dejme tomu, akční skupiny po Praze a v podstatě hledali kohokoliv, koho by napadli, než se to nějakým způsobem ukončilo. Takže potkal jsem tohletoho kluka, kterýho jsem neviděl třeba rok a půl, který tam seděl a pořád skinhead, pořád prostě vysoký boty, všechno. Já taky, takže jsme se tam začali bavit. A ať přijdu někdy pár dní na to do té samé hospody. Tak jsem tam přišel a bylo to shodou okolností 26. května, což je 93, což je vlastně za dva dny 28 let. Já jsem měl svátek, já mám 26. května svátek. A tam tehdy byl tenhle ten kluk, nevím už přesně kdo jako další, ale vím, že tam byl kytarista Blajky. Měl náušnici v nose, což bylo dost netradiční na skinheada. Měl modrý Fred Perry s proužkama dohola. A úplně si pamatuju takovou jako historku, kdy já jsem jako oznámil, že mám svátek a já byl vždycky zvyklý, jakože když má člověk narozeniny nebo svátek, že něco dostává. A najednou tady, že jako je svátek, takže mám jako poručit piva nebo něco. A já říkám, ale jako když já mám svátek, tak vy byste mi měli něco dát. A on tehdy na to řekl, no to možná v Izraeli. Tak jako to byla moje první taková zkušenost s trošku staršíma klukama, kdy pak vlastně z něj jako vylezlo, bavili jsme se a on řekl, že je nacionální socialista, což jsem vlastně do té doby tak nějak znal jenom teoreticky. Vůbec jsem nevěděl moc, o co jde. No a myslím, že to byl ten víkend, že s touhletou samou partičkou jsme jeli do nově otevřeného baru na Palmovce, který tam provozoval jeden starší kluk, který ho nebudu nutně jmenovat teď, to je jedno. Přijeli jsme na Palmovku tramvají, byl takový slunečný den. Jdeme k tomu baru, tam někde jsme jako tušili, že tam bude. A najednou slyšíme dupot, hrozný dupot, jako když dupe slon, někdo na nás běží ze strany. Otočili jsme se a dva takový starší skinheadi, který taky nebudu jmenovat, jeden z nich byl teda zpěvák té stejné kapely, ve který byl ten kytarista, a druhý byl takový fakt obrovský týpek. No a ty nás tam dovedli. A tenhle ten bar a vlastně tyhle ty kluci, já jsem se vlastně tímhletím najednou ocit, furt 15-letej, jsem se ocit mezi vlastně starýma klukama. Ať už starýma skinheadama, těma nejstaršíma, taky vlastně starýma chuligánama, což byli v Praze jak Spartani, tak Slávisti, tehdy vlastně to chodilo pohromadě. A já jsem byl jako rozhodně nejmladší tam ze všech. Ty kluci, co byli vlastně mladší po mně, byli vždycky tak třeba o rok starší než já, že jim bylo tak jako minimálně 16, a já tam byl prostě opravdu ten nejmladší 15-letý. A důvod, proč jsem asi
tam nějak mohl fungovat, byl takovej bizarní a ten, že vlastně můj táta je prostě zpěvák, že obejvalej, který v té době žil s Věrou Špinarovou a to pro tyhle ty kluky vždycky byla obrovská atrakce, vždycky jim to tam někdo prozradil z party a pro ně to prostě byla atrakce, tyhle ty lidi, jako se jim to líbilo. Takže tímhle tím způsobem jsem si myslím, že zapadl docela. Plus jsem tam měl tu svoji partu, se kterou jsme chodili, byli jsme braní jako ty mladší kluci, ale jako nebylo v tom jako žádný nepřátelství, prostě bylo to v pohodě. No a díky tomuhle tomu já jsem najednou zapadl v podstatě z nějaký svý party vrstevníků z Vinohrad, jsem najednou se prostě ocit mezi vlastně tou jako pražskou elitou, dejme tomu, co v té době byla. V tomhle baru se scházeli na Palmovce úplně jako všichni, kdo třeba jako už třeba nebyli skinheadi, ale ještě se jako občas objevili, takže já jsem tímhle tím způsobem poznal opravdu každýho a tím, jak byla i ta doba, i pořád v té době intenzivní, tak vlastně jsme pořád něco podnikali. Dva kluky z nás ve Futuru na Smíchově rozbili nějaký motorkáři, takže se udělala trestná výprava na motorkáře, na takový jeden gang, na takový klub, kdy teda moje skupina dorazila pozdě, v podstatě jsme to nestihli, ale ty, co tam byli, vlastně tam tu Futurum celý rozbili, schodili motorky, zbyli motorkáře a docela nějaký čas z toho bylo takový mrzení, takový prostě dusno ve vzduchu. Myslím, že se jako nic to, kolem toho nedělo, že se to nějak jako uklidnilo v pozadí, ale všichni jsme byli ve střehu, když se objevili někde nějaký motorkáři, jestli se něco nebude dít. Dost často v té době klasický scénář, pilo se na Palmovce v baru, kde se prostě všichni sešli, a potom kolem 11. 12. se vyráželo kamkoliv prostě do města někam dál popíjet. Ať už to bylo Futurum nebo kdekoliv. A tou cestou se v podstatě vždycky jako došlo k nějakým rvačkám. To bylo celkem běžný. Jelikož jsme byli docela, bych řekl, buď mezi náma byli starší kluci, rozumní, anebo my mladší jsme byli taky rozumní, takže jsme jako nedělali nějaké jako nesmyslné rvačky, že bychom napadali někoho zcela jako nesmyslného. Třeba s nějakýma, vím, že vlastně skoro vůbec nedocházelo k nějakým rvačkám s někým nebílým, ale velice intenzivní rvačky probíhaly s kýmkoliv levicovým. Stačila nějaká placka, nášivka nebo něco. A v té době ty levičáci byli, jako jsme byli otevřený my, tak byli otevřený i levičáci. To dost často nosili levičáci nášivky nebo trička frakce Rudé armády nebo Světlá stezka. Vyloženě jako by otevřená propagace nějakého jako ultrakomunismu, různých komunistických militantních skupin, nášivky všeho druhu. Jak říkám, my jsme byli otevřený v tom, co jsme nosili na sobě a oni taky. Akorát, že mám pocit, že oni tehdy, jak se říká, tahali za ten kratší konec, když vlastně se pohybovali po Praze, protože ta večerní Praha si myslím, že patřila nám. Já jsem byl součástí té opravdu velký, starší, elitní bandy, ale takovýhle partiček různých bylo po Praze mraky a každá tato partička večer vyrážela do Prahy, protože Praha tehdy byla že jiný město, než je dneska. V Praze Češi žili opravdu, což dneska tolik není. Těch podniků bylo málo v Praze, takže jsme se většinou i potkali někde. Nejčastěji to bylo to Futurum, ale mohly to být i různý diskotéky. Často jsme jezdili na diskotéky za Prahu, ale pokud jsme byli někde v Praze, tak si prostě představte nějaký podnik někde na nějakém místě v Praze, kam se jako ze všech stran z Prahy sjíždějí bandičky skinheadů na to místo a po té cestě, jak se tam sjíždějí, tak vlastně se perou s nějakýma politickýma nepřátelema. Takhle já si pamatuju celý 93. rok. Nebylo v tom nějaká politika, nějaký velký přemýšlení, nějaký aktivismus, to tehdy v podstatě vůbec neexistovalo. Vlastně jsme byli mladí kluci, kteří si žili ten mladický život, ale byl politicky orientovaný, protože naším nepřítelem
nebyla nějaká ledajaká parta, ale byli to lidi, kteří byli levicově orientovaní. V té době vlastně už neexistovaly kapely jako Orlík nebo Braník, který vlastně to začali. Objevily se kapely jako Valašská liga, která se, vím, že začala poslouchat v 92. vydala nějakou kazetu tehdy. Nicméně v roce 93, vlastně už v roce 92, proběh takzvaný Big Wood, což byl koncert pořádaný tam v Krkonoších lidma, ze kterých později vznikly Bohemia Hammerskins. A tato skupina vlastně tady pozvala No Remorse. Buď to byl začátek června nebo konec května 93, kdy tam tehdy zahráli No Remorse, Bulldog a Krátký proces, byl jsem tam. Nakoupil jsem tam tehdy věci, které tam No Remorse z Anglie přivezli, to bylo jak zjevení. No a vlastně tímhletím začala taková tradice pořádání koncertů mimo Prahu. Relativně často probíhaly koncerty někde na kraji hranic s Polskem, v nějaký obrovský hospodě, kde se sešlo pravidelně 500 lidí jak nic. A žádný policajti, prostě jako naprosto jako bezkonfliktní koncerty. Takhle se sem dostali Battlezone a další kapely. Koncerty byly relativně často, ale mimo Prahu. Tohleto trošku zlomili pražský kluci, když v březnu 94 uspořádali v Praze v Karlíně u Zábranských velký koncert, v podstatě po vzoru těch koncertů, co se děli v těch horách. Takže pamatuju si, že tam byla určitě Vlajka, myslím, že Útok, vím, že tam byl tehdy Diktátor, což byl předchůdce Excalibru, a přiznám se, že už nevím další kapely, to už si nepamatuju. Byl jsem tam, ale každopádně. A v té době už to začalo být takový víc politický, bych řekl. Už to nebylo jenom o nějaký tý subkultuře skinheads, o tom se nějak oblíkat a někde se poprat, ale vlastně v té scéně český začali různý lidi dělat časopisy, takzvaný ziny se tomu říkalo. V těch zinech se objevovaly ať už rozhovory s kapelama zahraničníma, kdy se člověk dozvěděl v podstatě o tom, co se děje venku, a o jejich názorech, tak i rozhovory s různýma organizacema. Někdy to byly originální rozhovory přímo pro ten zin, a nebo to někdo přeložil od někud. A tyhle ty ziny pak i zveřejňovaly adresy zahraniční a tímhle tím způsobem vlastně jsme si mohli objednávat ty časopisy přímo. Takže v podstatě člověk teprve se začal dostávat k nějaký ideologii. Do té doby to bylo všechno takový jako předaný z úst do úst, nebo z úst prostě někdo vám něco řekl a vy jste to jako poslouchali. A to byla vlastně jediná forma, jak se k vám dostávaly nějaký ideje. Nebo formou textů kapel samozřejmě. Ale skrz tyhle ty ziny byl člověk schopný si přečíst třeba o historii něčeho, nebo rozhovor s nějakou tou organizací, rozhovor s nějakou tou kapelou, a tím se vlastně mu formovaly ty nějaký ideje. A tímhle tím způsobem se samozřejmě formovaly ideje i mě. Já jsem to hltal, tyhle ty věci. V 94. jsem si začal objednávat první různý časopisy ze zahraničí, který jsem vlastně, sice jsem ještě anglicky úplně neválel, ale dařilo se mi to prostě nějakým způsobem si překládat a získával jsem si prostě obrázek, co se děje. Protože došlo k takový generační výměně v Praze, že ty starší kluci v podstatě se začali stahovat, už měli věk asi na to se věnovat nějakým svým jiným věcem, nebo už byli na to starý, tak v podstatě najednou jsem tam byl já, takhle, 16-letej, pak možná 17-letej, v tom 94., kdy vlastně ty starší kluci už v podstatě nic nedělali, pokud nepočítám kluky, co hráli v nějakých kapelách, ale to bylo celé, co ty kluci dělali. Tyhle kluci nechodili pak už na žádný demonstrace, na žádný akce, nic takového. Jediný, čemu se věnovali, byla muzika. Takže jakýkoliv jako aktivismus pražský připadal na nás mladší. A já jsem, bych řekl, už v tom 94. prostě, jak jsem měl tu svoji potřebu po dobrodružství, tak jsem se dral do čela. A už od toho 94. v podstatě jsem tak nějak věděl, kdo je podobně aktivní, a s těma lidma jsme v Praze
podnikaly různé akce. Často se jednalo třeba o různé protiakce u levicových demonstrací, to bylo na běžném pořádku. Pravice tehdy v podstatě vůbec neměla žádný demonstrace, žádný veřejný akce, neexistovala žádná organizace. Takže vlastně na kom to zůstávalo, byly nějaký neorganizovaný tlupy, který v podstatě byli reakcionáři. My jsme byli reakcionáři tím, že jsme reagovali na levicové akce. Levičáci měli pravidelně 1. máje, měli celkem pravidelně ty 15. březny, jakože výročí okupace, plus jakýkoliv v podstatě další data, který se jim nějak hodili. A vždycky, když tuto akci měli, my jsme tam vždycky byli někde v okolí a snažili jsme se vyvolat nějaký konflikt. Tímhletím způsobem vlastně jsme žili v Praze. Byl to takový mix ježdění na koncerty, chození společně tady v Praze do různých hospod a pokud se něco dělo, tak konfrontace levice, takhle jsem v podstatě já trávil jako svoje náctý léta. Objednával jsem si hodně ze zahraničí časopisy a knížky. Nebudu říkat konkrétně, jaký knížky jsem si objednával, ale prostě od jedné organizace jsem si objednal v 94. jejich knižní katalog knížek, který oni vydávali. Byly to ať už jejich jako knížky, které oni přímo vydali, nebo knížky, které oni znovu vydali, nějaký starý věci. Bylo to v podstatě taková knihovnička západního muže, dejme tomu. A já jsem všechny ty knížky toužil přečíst. Samozřejmě jsem na všechny neměl, takže jsem si postupně kupoval ty, co mi připadaly nejzajímavější. A tím jsem vlastně i platil v Praze za takového člověka, který má přehled a tak nějak ví víc, nebo něco takovýhleho. Tím, jak jsem byl takhle jako hyperaktivní, mnohem víc než všichni ostatní, tak jsem se pochopitelně dostal do hledáčku policie, o tom jsem už určitě někdy mluvil. Už v 94. tehdy major Plechatý byl pozván jako zástupce policie na nějakou debatu o fašismu a rasismu, kdy to tehdy inicioval hnutí za občanskou solidaritu a toleranci a hrozně nutně tam potřebovali nějakého skinnera, nějakého zástupce pravičáků. A nevím, proč tehdy přišel za mnou, ale prostě přišel za mnou tehdy na mojí praxi, kde jsem byl. Tam mě ukecali, že prostě budu mít příležitost obhájit ty naše věci nebo něco takového tehdy, na což jsem slyšel, takže jsem s nima tehdy jel. Myslím, že se to konalo v ČTK v Jindřišský. A na tu dobu to byl velice otevřený rozhovor. Dneska by takhle člověk už nemohl mluvit. Tehdy v tom 94. to jednoduše šlo. Dneska skoro každý slovo by bylo jako na paragraf. Tehdy to v podstatě bylo součástí debaty, naprosto v pohodě. Takže to bylo moje takové představení, kdy jsem se vlastně, aniž bych si to uvědomil, zapsal i u levice. Levice prostě zjistila, že existuje nějaký Filip Vávra, který je výmluvnej, dejme tomu, a cokoliv. A tím, že jsem byl vidět i v podstatě v akcích, takže jsem byl taková zvláštní kombinace prostě člověka, který diskutuje, který formuluje myšlenky a zároveň může být i v první řadě nějaký rvačky. Takže taková dost jako netradiční kombinace docela. Buď byl člověk prostě nějaký brejloun užvaněný, který se ale nepral, nebo to byla mlátička, která zase moc nemluvila. V obojí to jako spojit, to se jednoduše moc nedělo. Tímhletím způsobem jsem se přehoub do roku 95, kdy já jsem opravdu řádil jako černá ruka v té době, byl jsem opravdu všude úplně. A policie mi do šuplíku střádala všechny moje prohřešky. Ale měli je tam nastřádaný, zatím to proti mě jako nepoužívali. A v létě 95 jsem byl takhle ve futuru jednou s kamarádama, se svojí partičkou, a přišli tam starší kluci a jeden z nich, ten nejstarší, tam na mě začal řvát, co tam jako dělám, že jsem udal dva bratry,
který jsou prostě, který byly v té době na vazbě. A já jsem vůbec nevěděl, o čem to mluví prostě, a on nebyl úplně ten typ, co by se rval, takže tam ani jako nedošlo k nějaký konfrontaci a já jsem jako, co se děje, ale prostě ta situace se mi nelíbila, takovýhle jako vážný obvinění. No a kluci mi pak zjistili, že v podstatě těm dvěma na vazbě měl být ukázán údajně nějaký dopis nebo kus papíru, snad takhle, jak se to pamatuju, podepsaný mnou, kdy jsem tam měl jakože schvalovat to, že jsou na vazbě, protože jsou nebezpeční, nebo kdo ví co. A já jsem věděl, že jsem samozřejmě nikdy nic takového nepsal, to bylo absolutně jako proti všemu, co jsem já byl. Já jako, pro mě v podstatě ten aktivismus v té době bylo všechno. A abych jako proti, a ještě tohle byly navíc kluci, který já jsem jako ctil, uznával, takže jsem, byl jsem tím dost jako zasažený, že něco takového se v podstatě objevilo, ale úplně jsem nevěděl, jak se mám bránit. Prostě bylo tady moje tvrzení, že je to nesmysl, že já jsem nic takového nesepsal, že nevím, o co jde, a pak různý jako zasvěcenci tvrdili, ne, ten dopis existuje, ty seš prostě fízl. Takže já jsem nemohl nějakou dobu chodit mezi lidi, což byl pro mě asi ten největší trest, protože představte si, že jste prostě něčeho plný, žijete tím a najednou prostě vám to jako někdo vezme. A ještě vás prostě považují za nějakého zrádce. Jo. Takže to bylo jako docela těžký období. Nicméně myslím si, že se to zlomilo tím. Já jsem si v říjnu udělal další škraloup, pro policajty už poslední. Tak se mě pozvali. Vím, že byl pátek, bylo mi ještě 17, 18 jsem slavil někdy v pondělí nebo v úterý. V pátek bylo 17 a volal mi pan Štěpka z kriminálky v pátek, jestli můžu přijít na výslech v úterý. A tehdy ty výslechy byly poměrně častý, jako oni si nás tehdy zvali pořád kvůli něčemu. Takže jsem to jako nebral jako něco, věděl jsem, že to souvisí s tím, za co mě před třema týdnama sebrali, ale nějak jsem tomu nepřikládal moc vážnost. No a přesně na den, co mi bylo 18, jsem tam došel a tam to na mě všechno vybalili. Všechny věci, co na mě měli, tak prostě mi tam ukázali, vyloženě v šuplíku to tam měli a oznámili mi, že prostě podávají návrh na vzetí do vazby. Mě bylo fakt čerstvě 18. Měl jsem za sebou prostě celý léto obhajování se, že nejsem žádný konfident a do toho prostě přijde tohleto, ten svět mi připadal takový nespravedlivý v té době, hodně. Policajti mě skutečně jako kriminálka mě převezla na místní oddělení Prahy 2, kde se mnou sepsali nějaký protokol, dali mě na pankrác na celu předběžného zadržení, kde jsem strávil, myslím, že 19 hodin. Moje máma šla tehdy za nějakou soudkyní, v podstatě to nějak tam nějak za mě orodovat. Ta soudkyně mě prostě jako rozhodla se nedat na vazbu. Takže jsem jako byl na svobodě a díky tomu, že to bylo vlastně medializovaný a díky tomu, že vlastně některý lidi za mnou celou tu dobu stáli, tak v podstatě lidi se začali drbat jako na hlavě v Praze, hele, on asi nebude žádný konfident. A v podstatě jsem zase mohl chodit dál mezi lidi. A vím, že další rok, když konečně proběh jako soud s těma klukama z té vazby, že se ukázalo, kdo byl skutečný konfident a že vlastně žádný takovýhle dopis nikdy neexistoval, nebyl součástí spisu, bylo to absolutně vyfabulovaný, byl to v podstatě útok na mě. Taková klasická jako policejní taktika, která se děje, řekl bych, po celém světě neustále. Takže rok 96, já jsem zpátky v dění, ale jsem takový opatrný, protože lidi, který jsem znal, prostě se ke mně obrátili zády, ne všichni, ale část. A prostě jsem takový ostražitější, pořád s těma klukama jako jsem, ale už to tak jako neberu jako svoji partu po tomhle tom všem. A pořád se dějou koncerty, pořád se vlastně děje ten stejný režim, co se děl jako dřív. Ale po nějakých vlastně nějakých vnitřních sporech v té partě pražský jsem se rozhodl, že prostě z té scény jakože odejdu.
Nějak to neznamenalo, že bych měnil názory, vůbec ne. Jenom už jsem prostě nechtěl nic mít s touhletou partou, takovou tou hlavní pražskou partou. A začal jsem se tehdy stýkat s Tapinovou bandou. Nevím, jestli tady někdo je z Tapinovy bandy, ale začal jsem jezdit tehdy do Davids. A byl jsem prostě součástí takové starší partičky úderný, která politicky pořád byla jako tam, kde byla, ale už jako to tolik neřešili. Chodili jsme na všelijaké akce, rozmanitý akce, skinecký koncerty v podstatě vůbec. Takže já jsem se stáhnul od jakýhokoliv aktivismu a vůbec jsem ani nevěděl, co se děje. Už jsem nejezdil na koncerty, nechodil jsem v Praze mezi lidi, měl jsem jenom tuto svoji partičku, která byla jakoby, která mi sedla naprosto jako svým chováním, svým přístupem k životu a i politicky to vlastně bylo v pohodě, protože byla to stará de facto skinheadská úderka, tyhle ty kluci. Kluci starší než já. No a tímhle tím způsobem jsem fungoval do roku až 98, kdy vlastně nezávisle jako nějak na mě tady vlastně fungovaly ty Bohemia Hammerskins, který ale začali trošku ustupovat někam do pozadí a byly nahrazený organizací Blood and Honor, která začala mít různé pobočky po celé republice. Já jsem nikdy nebyl součástí toho, takže neznám nějaký detaily, ale mám pocit, že ta hlavní skupina musela být v Plzni, ale v Praze měla teda taky svoji jako takovou nějakou pobočku. Ale byli to kluci úplně mladí, kluci mladší než já, který jsem vůbec neznal v té době, vůbec jsem netušil. No a já jsem měl ještě svoji partu z Vinohrad, se kterýma jsem se taky občas vídal, který občas chodili mezi tyhle ty mladý, bylo tak jako všechno tak nějak propojený, podivuhodně. No a vím, že někdy na jaře 98 mě tyhle ty Vinohradský zatáhli do Vršovic do baru Žumpa. Ale tehdy tam bylo pár lidí, takový nic moc, prostě takový bar jako podivuhodnej, taková Žumpa trošku. Tak tehdy jsem tam byl poprvý. No a nic, dál jsem si žil ten svůj prostě příběh, disco příběh. A v té době začala být hodně aktivní levice. Oni měli ty různý street party, global street party a takhle. A já, člověk, který s nima vlastně celý ty roky bojoval, tak najednou prostě vidím, že oni mají tyhle ty svoje street party, kde jsou tisíce. A říkám si, sakra, tady jako se prohrává boj o ulice. Tady prostě hrozí to, že celá Praha bude rudá. Že prostě tyhle akce budou furt, oni ovládnou prostě kluby v Praze, ovládnou ulice a jako to nechci tohleto. Ale byl jsem v té době sám za sebe, úplně jsem nevěděl, co s tím mám dělat. Ale uvědomoval jsem si riziko těch jako levicových radikálů v Praze, nosil jsem u sebe pořád plynovku, i když už jsem nebyl nějak v podstatě organizovaný, nikam jsem nechodil, tak vlastně pořád jsem se jako vnímal být tím nacionalistou, tím prostě tím pravičákem. No a někdy na konci léta 98 jsem zase jakoby byl pozvaný vinohraďákama, že se budeme podívat do té Žumpy, do těch Vršovic, kterou jsem si teda pamatoval opravdu jako doupě. No a jak říkám, konec léta, my tam jdeme těma Vršovicema, vlezeme dovnitř po těch skorek dolů a tam bylo třeba 100 lidí. Všechno mladí kluci, mě v té době bylo ještě ne 21, bylo mi ještě 20 v té době a všichni to ty kluci byli mladší, prostě buď stejně starý jako já, ale většinou 19, 18, 17 i 15, prostě úplně taková ta nová generace těch jakoby pražských kluků a i holek. A já jsem v té době opravdu byl úplně nezávislý jako na všech, ale měl jsem přehled o tom, jaká je muzika, co se děje, takže já jsem prostě kupoval od někoho CDčka, nových amerických kapel a všechno, takže jsem jako poslouchal ten hatecore. Všechny kapely jsem v podstatě znal. A jak jsem byl sám, tak jsem měl pocit, že jenom já ty kapely znám. Nebudu zase jmenovat. A teď jsem přišel tady do té Žumpy a tam prostě byli kluci v tričkách těch kapel a všechno. A říkám, tyjo, sakra, tady mi něco jako uniká, jo, prostě něco jsem asi zmeškal. No a v
tom davu těch prostě spousty lidí jsem narazil na svého takového jakoby bratrance. No, to je těžko ten náš jako příbuzenský vztah definovat, ale prostě nebyli jsme pokrevní, ale byli jsme v příbuzenském vztahu. A tenhle člověk v podstatě v té době byl jako hlavní intelektuální eso u této nové generace. On z nich byl nejchytřejší a i v podstatě nejaktivnější, dá se říct. No a začali jsme se tam spolu bavit a zjistili jsme prostě, že máme v tomhletom směru strašně moc společného. Mně chybělo v podstatě to být v tom centru dění, aby se věci hejbaly. Chtěl jsem něco dělat s tou hrozbou levice. Pak tady byl kluk, který v podstatě měl vazby na obrovské množství mladých pražských nacionalistů. Byl chytrej, takže v podstatě z tohoto setkání se zrodily plány, obrovský plány. To prostě, když jako se setkají dva motory, dáte je k sobě a to auto pak jede prostě jako blázen, tak takhle nějakým způsobem se to tehdy stalo, že prostě my dva jsme se potkali, to bylo opravdu jako osudové setkání, že jsme dali hlavy dohromady a začali jsme prostě vymýšlet, co se bude dít. Celou tu dobu od roku 91 až do toho roku 98 nebyl v Praze žádný veřejný sraz nacionalistů nebo prostě krajní pravice. Nic takového nebylo. Tyhle lidi opravdu rezignovali na jakoukoliv jako aktivní činnost. No a my jsme se rozhodli, že to změníme, protože jsme viděli, že máme za sebou jako fakt velkou bandu mladých lidí, kteří prostě toužili taky po nějakém aktivismu. Tak jsme se rozhodli jim ho dát. On měl dobrý kontakty do Německa na vlastně mládežnickou organizaci NPD Junge National Demokraten, kdy komunikoval s různýma kádrama německýma a v podstatě nějakým způsobem tam domluvil, že po jejich organizačním vzoru to založíme i my tady. Tyhle ty Junge National Demokraten fungovaly na vlastně základní jednotka, jich byl kamarádschaft, což byla skupina kamarádů, aktivistů z nějakého místa, který v podstatě se navzájem znali a to byla základní buňka organizace. A pak tam byly další v podstatě úrovně a my jsme to podobně chtěli vybudovat. V podstatě téměř okamžitě v Praze vzniklo asi 5 kamarádschaftů, 4 podle čtvrtí, ve kterých byli a jeden takovej elitnější, složený země z něj a dalších lidí, který se scházel na Vinohradech. No a úplně první akce, kterou jsme udělali, byl protest proti vysílání Rádia Svobodná Evropa do Iráku a Iránu, což jsme tehdy s tím nesouhlasili, protože nám vadilo jako směřování české politiky na stranu Izraele, což se de facto dělo pod patronací vlastně Ameriky, že Amerika chránila Izrael a vlastně oslabovala Irák a Irán, který byl protiizraelský, takže v tomhle tom jako směru my jsme chtěli naopak ten jako protiizraelský boj podpořit a spořádali jsme teda demonstraci u Rádia Svobodná Evropa v Dejvicích. Byla to první demonstrace opravdu potřeba po téměř 7 letech v Praze. Policajti tam tehdy zadrželi nebo obvinili z nějakého výtržnictví kluky, co tam zapálili izraelskou vlajku. A to byla spíš taková klukovina a já jsem tam tehdy šel a znal jsem pár lidí v podstatě jenom. Já tam byl pořád jako Filip sám za sebe, který teprve poznává všechny ty kluky a vlastně jsem tam ještě někoho neznal a pamatuju si, že jsme vůbec neměli jako domluvený, co tam budeme dělat, jak to bude vypadat. Jo. Vlastně jsme nikdo z nás nedemonstroval, já jsem demonstroval naposled 7 let předtím jako skinhead a tyhle ty kluci nikdy vlastně. Byla to úplně naše první jakákoliv veřejná akce, vůbec jsme nevěděli, co máme dělat. Jediné, co jsme věděli, že prostě máme zavolat na ČTK, že prostě je demonstrace a tam přijel opravdu nějaký štáb nebo někdo a teď přišla nějaká tam redaktorka a je tady někdo, jako, kdo by jako tady za vás jako nějaký tady šéf nebo něco a teď všichni se tam otáčeli zády, nikdo nechtěl samozřejmě mluvit. Tak jsem se toho ujal já, prostě
všichni se prostě stahovali a tak, aniž by mě k tomu kdokoliv vyzval nebo něco takového, tak říkám, hele, tak nikdo nechce mluvit a je důležitý, aby někdo k tomu něco řekl, takže jsem tam tehdy jako promluvil za ty demonstranty a to bylo takový představení v podstatě. Měsíc na to jsme udělali 28. říjen v Praze. Bylo to tak, že část těch kluků pražských, se kterými jsem se já začal najednou kamarádit, to byly vlastně kluci, kteří byli součástí teda Blood & Honor pražská pobočka. Já jsem součástí Blood & Honor nikdy nebyl. Ale tyhle ty kluci vlastně byli stále ještě v Blood & Honor, ale zároveň už je to nebavilo a chtěli tady se podílet na nějaký jiný aktivitě. A oni měli nějaký poštovní seznam lidí, kterým se psalo, když se třeba dělali koncerty, bylo to několik stovek prostě lidí, adres, takový jakože mailing list, mě teď nenapadá úplně český výraz pro to. Dřív to takhle bylo, dneska něco takového máte v mailu, že máte nějaký adresář, prostě tak tehdy byl opravdu sešit, ve kterém jste měli adresy lidí a těm jste posílali pozvánky na koncerty. No a těmhletěm lidem se poslali tehdy pozvánky na tu demonstraci. My jsme nakoupili pochodně někde v nějakém army shopu. Vím, že pršelo docela dost. Sešli jsme se u Pražského hradu docela pozdě odpoledne, skoro večer. Už byla tma. A prostě sami jsme žasli nad tím, kolik lidí se sešlo. Já, možná nás bylo i 400, bylo to opravdu velký, bylo to jako nečekaný. No a chtěli jsme si to udělat prostě jako pěkný tu demonstraci, takže jsme lidi seřadili do 4 stupů. Všichni byli nadšený, protože tohle bylo přesně to, co ty mladí kluci chtěli. Že jo? Prostě nějaký ten řád a nějaký určení, nějaký zařazení někam. Takže všichni se velice ochotně zařadili do 4 stupů. První liney zapálili pochodně. Nějaký pochodně šli i podél pochodu. A zcela jako neobtěžovaný policií nebo nějakýma rudejma, který snad o tom ani nevěděli, jsme prošli kolem německého velvyslanectví, kde jsme tehdy skandovali za propuštění jednoho politického vězně. Pak jsme prošli Prahou, až jsme došli k Rudolfínu, kde jsem já přečet projev, nějaký jsem měl na papíře napsaný. No a tím to tak nějak tehdy začalo, prostě začali jsme se organizovat tady víc. Já jsem objížděl celou Prahu, všechny hospody, kde se scházeli kluci a všude jsem vlastně přemlouval k tomu, aby začali něco dělat. Většinou jsem měl úspěch, protože ty kluci chtěli něco dělat. Když je vám 19-20 a ještě jste třeba nějakým způsobem takhle zaměřený, tak nechcete se jenom nudit po hospodách a pít pivo. A když jsem tam přišel já, prostě jsem jim jako představil tu myšlenku, co chceme dělat, že prostě můžeme vybudovat fakt velkou organizaci a dělat spoustu věcí, tak většinou na to všichni kývli. Ke konci roku jsme měli střet s Blood & Honor. Dva naši hlavní kluci skončili ve vazbě na měsíc za rvačku v metru. Někde u Plzně se konal koncert Blood & Honor. My jsme tam přijeli, Pražáci. Vstupný stálo 400 korun. Já jsem tehdy požádal jejich šéfa. Oni tam ještě měli nějakou schůzi Blood & Honor, tam někde v nějakém sále, to mě nezajímalo. A já jsem prostě tam přišel za ním a říkám, hele, máme prostě dva kluky na vazbě, potřebujeme pro ně vybrat peníze, šlo by, že byste přihodili 50 korun ke vstupnímu. Jo, jasně, to by šlo, takže vstupný bylo 450 korun. Na koncertě bylo narváno, to byl prostě opravdu veliký sál, já nevím, jestli tam bylo třeba 500 lidí, jo. Velký sál, plnej nahoře, plnej dole, narváno. Ještě jsem se tam bavil s Bulldogem a s Excalibrem, jestli by zahráli jakože benefit pro ty kluky. A taky, že jakože jo, že zahrajou. No a koncert se tak nějak chýlil ke konci, všechno bylo v pohodě a já jsem šel za tímhletím šéfem tam a říkám, tak všechno asi dobrý, ne? Něco se vybralo, ne? To byla spíš taková jako řečnická otázka, bylo mi jasný, že museli jako udělat balík. A on, hele, je to blbý, jo, prostě náklady tady byly vyšší, jako než jsme mysleli. Teď já jsem si v hlavě jako počítal, hele, 500 lidí,
450, prostě jste tady vybrali 225 tisíc kapelám a jestli za tenhle sáz a všechno, jestli jste dali kilo, tak prostě vám jako určitě zbylo. Říkám, hele, to je blbost, ne? Jako, tak tady vidím, jak to tady vypadá. A ne, je to fakt jako špatný. Říkám, jako těch 50 korun jste ani neměli mít v té ceně lístku, to jste prostě jako vybrali navíc. Ale ne, fakt to nejde, jako čau. A odešel. Tak říkám, dobře, jak chceš. Hrála nějaká kapela na pódiu, už nevím jaká, myslím, že zrovna Bulldog hrál. Já jsem vyskočil na pódium, tak jsem jakože požádal o chvilku strpení. Vzal jsem si mikrofon a na to, že jsem měl pár piv, tak se mi docela povedlo úplně spontánně hodit docela takovou emotivní řeč, ve které jsem v podstatě těm lidem v sále vysvětlil rychle tuhletu situaci, že prostě máme jako kluky na vazbě, že jsem tady požádal o finanční pomoc, ať se všichni rozhlídnou, kolik jich tady je, že tohle je rozhodně úspěšný koncert a že mi to přijde jako nesmysl. A v podstatě jsem tu organizaci Blood & Honor obvinil ze všeho možného. A znechucenej jsem jako seskočil z pódia dolů. Ten šéf tam vyběh na pódium a začal tam řvát, to není pravda, hysterický byl. Já už jsem odcházel prostě ze sálu, byli tam naši kluci ještě v sále. Já odcházím ze sálu a takhle se za mnou razí si cestu lidma takový golem, takový obr. A tenhle ten skřet, ten šéf těch Blood & Honor, tam šel s ním. A tenhle ten golem obr, jak byl velký, tak byl pomalej. Strašně pomalinku se natáhl, že mi dá ránu a strašně pomalu, to hodinu snad ta ruka letěla. Takže jsem tam s ním prostě vytřel podlahu, hodil jsem ho do nějakých kamen. Kluci, dnes známí thaiboxéři, MMA bojovníci, tam rozdali nějaký údery dalším lidem z Blood & Honor. Sesekali jsme je tam v podstatě. Já odcházím z toho sálu, tam byly nějaký schody vedoucí dolů. Golem se zase přiřítil, zase udělal to samý, pomalej nápřah. Tak jak to mohlo dopadnout? Prostě využil jsem jeho pohybu, schodil jsem ho dolů z těch schodů a už byl od něj klid. No a tím v podstatě začala taková jako kvazi válka mezi náma a Blood & Honor, kdy vlastně celá Praha se od nich odstříhla až na pár lidí, který jsme ale od sebe odstříhli my pak. Když pak vylezli tyhle dva kluci z vazby a dozvěděli se, co se stalo. Oni byli opravdu hodně aktivní a hodně se zasadili za to, že nějaká nenávist vůči Blood & Honor v podstatě žila. Protože oni to brali jako osobní útok na sebe. Vy jste nás nepodpořili, když jsme seděli na vazbě, ačkoliv my jsme prostě byli vaši aktivisti, tak teď to dostanete sežrat. Takže Blood & Honor jsme v podstatě proti něm velice štvali. Nicméně, když pak v březnu 99 je policajti pozatýkali, tak jsme na jejich podporu udělali demonstraci v Praze, protože ať to bylo, jak to bylo, nesouhlasili jsme s tím, aby někdo byl vězněný za svoje názory, takže jsme je podpořili tehdy demonstrací. Tehdy tam mluvil Vláďa Skoupý a já. Vláďa Skoupý byl z Národní aliance, což byla vlastně taková parta, která souběžně s náma začala vznikat v Rakovníku a na dalších místech. A zatímco my jsme si budovali Prahu a jenom Prahu jako pevnost, tak ta Národní aliance začala vznikat po všech možných místech České republiky. Takže Národní aliance byla taková celorepubliková organizace, kdy i v Praze měli nějakou pidi skupinu, ale jinak Praha byla celá naše. No a my jsme vlastně celou dobu usilovali o to, kytaru jsem strhnul až o rok později na jiném koncertě. Tady, co tady čtu ten komentář od Ricarda. My jsme vlastně celou dobu usilovali o to mít legální organizaci, že ta naše organizace se prostě zaregistruje na ministerstvu vnitra a že budeme mít v podstatě politický hnutí nebo něco takového. A asi třikrát jsme podali žádost na ministerstvo vnitra, stanovy jsme prostě vopsali od už uznaných združení, aby nám nikdo nemohl říct, že to je nějak špatně. V podstatě jsme podali téměř totožný stanovy, kde akorát jsme obměnili nějaké jako slova nebo názvy, ale vždycky nám to zamítli.
Takže jsme z toho byli takový jako trošku jako zklamaný, protože my jsme nechtěli být úplně v ilegalitě, my jsme opravdu chtěli dělat politiku. V Praze fungovaly ty jednotlivý kamarádšafty, ale my jsme teda nechtěli pak už fungovat pod nějakým teda německým modelem, ale chtěli jsme si udělat něco svýho, proto jsme tak chtěli nějakým způsobem se teda jako organizovat pod ministerstvem vnitra jako buď politický hnutí nebo občanský sdružení nebo něco takového. Praktikovali jsme různý sporty, bojový sporty, trénovali jsme, makali jsme na sobě, konfrontovali jsme levici, kdykoliv to šlo. Když proběhlo bombardování Bělehradu, tak jsme dvakrát udělali demonstraci. Byla to taková skupina lidí, že se prostě takhle lusklo a do 2 hodin bylo 50 lidí v ulicích. Ta jako organizovanost byla v Praze tehdy výborná. A byli jsme i dobrá parta. Naštěvovali jsme se s lidma ze zahraničí, pochopitelně. Největší vazby byly vždycky na Slovensko, to je jasný. Ty byly už, on to tady dneska zmínil Prcek, já jsem to neřekl. Já jsem vlastně byl poprvý na Slovensku někdy v lednu nebo v únoru 94, kdy tam byl koncert, kdy vlastně do té doby jezdili Slováci jenom sem na koncerty a bylo to jako krátce po tom rozdělení, že ty vztahy byly takový napjatý, že se nevědělo se jako co bude. A problém spíš byl ze strany Slováků vůči nám, než ze strany Čechů vůči Slovákům. Takže ten první výjezd na to Slovensko do Bratislavy na začátku roku 94 byl takovej nejistý. Vím, že jsme jeli tehdy autobusem ráno, brzo ráno z Florence. Jeden z nás se tak nalil, že se v Bratislavě ztratil a nastoupil do autobusu a probudil se snad v Brně, nebo možná zase zpátky v Praze. Tak ten to úplně nedal. Ale každopádně tehdy, začátek roku 94, já tam byl se staršíma klukama, pochopitelně. Vím, že jsme šli vyzvednout Rasťu doma. Šli jsme samozřejmě do hospody Gemer, vyhlášený pravicový hospody v Bratislavě, která už dneska neexistuje. Takže jsem byl tehdy poprvé v Gemeru. A pak jsme někde na kraji Bratislavy byli na koncertě, kde to bylo v pohodě úplně. A pak těch v podstatě Češi jezdili furt do Bratislavy, hlavně do Bratislavy, nevím, jestli se jezdilo i jinam. Slováci jezdili do Prahy zase a možná i jinam, asi i do Brna, nevím, ale v podstatě furt jezdili Pražáci do Bratislavy, Bratislaváci do Prahy. Tato výměna byla jako naprosto běžná. A takže takový jako přátelský vztahy s tím Slovenskem asi nejvíc. Někdo měl i nějaký svoje vlastní družby s Německem, ale my v rámci té naší organizace jsme navázali vztahy vyšší úrovně v Německu. Nebudu říkat konkrétně s kým, ale někdy v dubnu 99 jsme navštívili východní Berlín, kde jsme byli přes noc v jedné klubovně. Druhý den jsme se zúčastnili demonstrace. V létě jsme pak byli na demonstraci v Žitavě, kde jsem poprvé se viděl s Christianem Borchem, takovým veteránem německý nacionální scény. No a vlastně měli jsme v tom roce 99 ten slavný 1. máj, kdy jsme už v 98. nahlásili na obecním úřadě akci na Střeláku, kdy tam každý rok anarchisti dělali 1. máj. A tím, že my jsme si to místo zamluvili dřív, oni ho tam mít nemohli. Takže už jenom tohleto pro nás bylo vítězství, že jsme jim prostě po dlouhých letech vzali tohleto jejich srazoviště. Udělali jsme tam tehdy vlastně i demonstraci, kdy se sešlo asi 300 lidí. Bylo to, ta doba byla tehdy taková ostřejší. Prostě policajtů zase tolik nebylo. Pokud došlo k nějaký rvačce v Praze, bylo to jenom na vás. Prostě museli jste jí vyhrát anebo utíct, nebo byste byli prostě rozšlapaný. Takže vím, že to ráno, že jsme se prostě sešli hromadně někde na Pavláku, aby jsme tam nešli nějak roztroušeně, protože nechtěli jsme, aby naše lidi někdo pochytával někde po jednom. No a
tehdy to dopadlo, kdo si to pamatuje, že levičáci docela jako akčně se pokoušeli na nás dostat přes policejní kordony, lítali tam zápalné láhve, převraceli tam policejní auta. Policajti je pak rozehnali, pozatýkali. Já vůbec nevím, jak to jako dopadlo, upřímně to netuším. My jsme byli beze zbraní téměř, bylo nás sice hodně, ale přišlo mi, že oni byli takový vyhecovanější, ale možná, že bychom se vyhecovali i my. Je to takový velký kdyby, jako co by se stalo, kdyby jsme se na sebe dostali, těžko říct. Na počty to bylo stejný, nevím, to je prostě jako takový věčný otazník. No a já jsem v té době v podstatě vždycky mluvil na těch demonstracích, po tom 1. máji jsem se vlastně ocit i v médiích, nejdřív v takových novinách, moje fotka a takový krátký rozhovor, kdy tam byl rozhovor se mnou, s jednou anarchistkou a s policajtem. Ten rozhovor s anarchistkou a s policajtem byl přepsaný do v podstatě spisovné češtiny. Opravdu to bylo jako upravený pěkně na odstavce. Rozhovor se mnou byl nechaný tak, jak byl, prostě nespisovně, abych vypadal jako pitomec tam. Tak tehdy jsem tak nějak poznal, jak fungují média a poučilo mě to samozřejmě do budoucna. No a pak jsem vlastně vystupoval na vlastní oči se Zdeňkem Švamberkem a se Zdeňkem Skořepou. A to v podstatě mě dostalo tehdy z mýho prvního zaměstnání, kdy jsem dostal takovou gentlemanskou dohodu, jako odstupný, ale prostě jsem musel odejít z práce. A pak ta druhá polovina roku 99 byla taková nepříjemná v tom, že prostě bylo skoro nemožné najít práci, jako bych měl nějakou, jako bych byl na nějaký černý listině tehdy. Docela se v Praze hodně bojovalo, byla hodně vyhrocená v podstatě ta politická situace těch střetů mezi náma a levicí, kdy na jejich straně byli militanti nás vyhledávající, na naší straně byli militanti je vyhledávající a bylo to docela tvrdý v těch pražských ulicích. Já si pamatuju, že jsme jednou šli se Zdeňkem Skořepou a s kamarádem Olím zcela sebevražedně na nějaký antirasistický koncert do Roxy, kdy naše ksichty znal naprosto každý, ale nějak tam nebyly zrovna, byla plná Roxy, ale nebyli tam žádný militanti. Já měl sebou plynovku klasicky a Zdeněk Skořepa se někde zapomněl a já jsem šel jenom s Olím ven a ve chvíli, kdy jsme vycházeli z Roxy, tak do Roxy přicházelo asi 10 sharp skins, ale to byly tehdy takové, oni byli buď sharp v Praze takový spíš do nepolitična a pak tam byly takový ty, co byly napojený na Antifu a my jsme zrovna narazili na tyhle cty. A v podstatě okamžitě, jak jsme se potkali, to bylo tak jako piko vteřina, ten jeden, co prostě byl naproti mě, hned na mě hodil půl litr, co měl v ruce. Nějak jsme se vyfackovali z těch dveří aspoň, aby jsme jako měli trošku volný záda a já jsem musel tahat tu plynovku, která možná vypadala jako ostrá, ale díky té plynovce jsem je prostě jako udržel na distanc a oni si jako rozmysleli, jeden šel jako tak mě zastřel, já jsem tak jako na ně jako mířil v klidu a neviděl jsem, že tam stojí policajti, který hlídali tu akci, já jsem je nějak nevnímal. A ten tam prostě dělal tyhle machry a pak odešel a já jsem tu pistoli schoval a vidím ty policajty 2 metry za mnou a jeden říká, doufám, že na to aspoň něco máš. A říkám, jo, jo. A s Olím jsme zmizeli. Takhle to v podstatě chodilo v Praze furt. Pořád byly nějaký střety, nějaký konflikty. Byly některý i divočejší kluci z našich řad, kteří dělali divočejší věci. Ten zbytek roku 99 byl takový hodně napjatý a měl jsem pocit, že nade mnou v podstatě visí nevyhnutelná hrozba vězení. Měl jsem pocit, že to přijde v podstatě každou chvíli. Já jsem byl co 14 dní na výslechu kvůli něčemu. Vždycky jsem přemýšlel, tak je to za tohle, nebo za tohle, nebo za tohle, nebo za tohle. Bylo toho hodně těch věcí tehdy. Do toho vlastně pořád nemožnost jako sehnat nějakou práci. Do toho vlastně pořád člověk musel být ve střehu kvůli rudým na ulicích, když byl sám. Takže skutečně já jsem o tom mluvil už asi na 2 videích. Teď, jak vlastně byl ten takzvaný útok na Kapitol, kdy se tam ty politici museli schovávat, tak
tak vlastně některý z nich tvrdí, že tím prodělali jako válečný konflikt a že tím jakoby mají posttraumatický stres, tak já nemám pocit, že bych jako měl posttraumatický stres, ale to, co jsme tehdy prožívali, někdo více, někdo míň, určitě jako nepřidalo tak nějak jako duševní pohodě. Takže v tomhle tom člověk jako žil v té druhé půlce roku 99, kdy mi se konečně podařilo sehnat práci nějakou, ve které jsem vydržel 3 týdny. Po 3 týdnech si mě zavolali a dali mi takhle dopis, že jako bohužel, že prostě jako odcházím. Takže znova s vidinou možného vězení, to tehdy prostě nebylo nic jako, já jsem si říkal, na mě můžou v podstatě hodit cokoliv. Já jsem byl u spoustu věcí, ta pravděpodobnost byla docela vysoká. Plus vlastně nemožnost sehnat práci mě přesvědčili v tom, že bych se měl v podstatě někam zdekovat z téhle republiky. A měl jsem možnost odjet do Jirska, takže jsem se na začátku roku 2000 sebral. Na letišti mě ještě policajti, to jsem někde vyprávil, na letišti mě ještě jako přišla vyprovodit celá kriminálka, se mnou rozloučit, měli radost, že konečně opouštím republiku, že bude klid. No a já jsem odjel do Jirska na 7 měsíců, občas jsem zavolal někomu do Prahy, občas jsem napsal někomu maila, abych věděl, co se tady děje, tak jsem zjistil, že vlastně z toho našeho aktivismu není nic. Žádný demonstrace, žádná snaha prostě budovat organizaci, ale místo toho vlastně celá ta vlastně pražská parta se vrhla na pořádání koncertů. To bylo to, co oni začali dělat. A mně se to nelíbilo. Jako neměl jsem proti tomu, jako neměl jsem problém s tím, že někdo dělá koncert, ale nechtěl jsem, aby tohle byla jediná činnost, kterou budeme dělat. Já jsem měl větší ambice. No a po 7 měsících jsem se z Jirska vrátil a v té době vlastně byly noviny plné toho, že se tady bude organizovat protesty proti Mezinárodnímu měnovému fondu ze strany levice. My jsme vlastně byli taky antikapitalistický v té době, takže my jsme chtěli taky protestovat, ale zároveň jsme chtěli protestovat proti těm levičákům. Takže já jsem začal jako organizovat, říkám, dobrý kluci, vy si dělejte ty vaše koncerty, ale já pokračuju v tom, prostě, co jsem dělal dřív, to znamená prostě demonstrace, politická činnost a buď se přidáte, nebo se nepřidáte. V té době se ta skupina nazývala Národní odpor Praha. O tom, co to bylo, mám speciální video, který najdete na YouTube, jak to bylo s Národním odporem, tam to vlastně všechno říkám. Takže já jsem vlastně tady tyhle ty kluky nechal si dělat, ať si dělají, co chtějí, a sám zcela za sebe nezávisle jsem se skontaktoval s Vláďou Skoupím z Národní aliance, říkám, hele, uděláme společně prostě demonstraci proti MMF a proti levičákům. Takže začalo se to organizovat. Nakonec ta akce i proběhla, měli jsme sraz nahoře u kivadla, kdy tam proběhly nějaký projevy, jeden z nich jsem měl já. No a tam tehdy vlastně po té akci část těch mladých, který jsme ani my neznali, tak část těch mladých šla tehdy napřed a na hlavním nádraží je vlastně přepadla ta celá velká levicová demonstrace, ta nějaká ta antifa demonstrace, kterých tam bylo asi 1000 celkem na té akci. My jsme je minuli asi o 2 tramvaje tehdy. No a já jsem se vlastně začal víc a víc vzdalovat té pražské partě, která prostě jako nechtěla dělat tu činnost, co jsem chtěl dělat já. Otevřel jsem v Praze bar ze starý žumpy. Starou žumpu jsem převzal s jedním svým americkým kamarádem a udělali jsme z toho tehdy prostě takový bar pro nás. Nicméně díky tomu, že jsem tam byl já, tak to přitáhlo jako pestrou paletu lidí. Nejenom ty mladý, ale i spoustu starých. A docházelo tam velkým rvačkám. V podstatě první 3 víkendy po sobě, co to bylo otevřený, tam po každý prostě starý někoho zmlátili. Až ten 3. víkend jsme zmlátili starý. Já s tím amíkem, aby byl klid. Nicméně prostě z počáteční třeba 100 návštěvnost
to postupně klesalo, až se tam každý začal bát chodit. I když jsme to jako vyřešili ten problém, pak teda chviličku byla situace, že Praha byla rozdělená na dvě poloviny, ty starý se chtěli pomstít za to, že tam byli zbytý, a tím starým, myslím, lidi kolem kapely Vlajka. A chtěli se pomstit, dali dohromady nějakou úderku, která jakože měla přijít vymlátit žumpu, nicméně na stranu zase žumpy mě se postavil jako větší počet lidí, ale mladých. A teď najednou kamarádi zjišťovali, hele, ty jdeš do žumpy, ale ty budeš jako na opačné straně. A teď lidi zjistili, že by prostě byli proti sobě, a vyřešilo se to nějakou takovou domluvou, že prostě jsme to urovnali. Nicméně díky těmhletěm rváčům, který tam vlastně pak chodili dál do té žumpy, už tam nechtěli chodit ty mladí, takže jednoduše řečeno podnik, který měl velký ambice být prosperující, začal vítat míň a míň lidí a po třech měsících existence jsem si jako říkal, hele kluci, jako jste fajn, co sem chodíte, ale jako s váma to nevytrhnu, jo, prostě, takže jsem to po třech měsících zavřel a v té době už jsme, a tím to asi pomalinku uzavřu, ten svůj příběh, v té době jsme zase s tím Vláďou Skoupím vymýšleli, jak se dostat do politiky, protože ty různé registrace naše vlastní nám nevycházely. Ministerstvo vnitra nám to vždycky prostě smetlo ze stolu. A říkali jsme si, že jedinou cestou, jak se dostat do politiky, je vstoupit do nějaké strany existující a tu stranu ovládnout. A strana, která se měla stát obětí naší konspirace, byla Vlastenecká republikánská strana, což byla takový odštěpek od Sládkových republikánů. S tou infiltrací nám pomáhal Honza Kopal, který se těšil na to, že ta strana bude žít, protože to byla strana v podstatě takových jako starších lidí, de facto strana mrtvá. A on se těšil na to, že tam přijde mladá krev a že ta strana bude žít, a vlastně tímhle tím způsobem to prodal i některým dalším jako aktivistům stranickým, který se vlastně těšili, že konečně teda jako ta jejich strana něco bude dělat. Netušili, že my s tou stranou máme vlastně svoje vlastní plány. No a proběh mimořádný sjezd, myslím, že 11. března, buď 3. nebo 11. března, teď nevím, 2001 v Edenu v Praze, kdy v podstatě hlasováním se vyměnilo celý vedení. Všichni ty vlastně starý, co to tam jako tomu šéfovali, v podstatě přišli o své funkce. Ale myslím si, že s tím jako souhlasili, že s tím byli srozuměný. Kromě pár lidí si tam ponechalo nějaký funkce. Předsedou, jenom tak na oko, se stal Honza Kopal. Akorát, že Honza Kopal to vzal příliš vážně. Myslel si, že ho opravdu jako chceme mít za svého předsedu. Ale my jsme chtěli mít jenom takovýho koně, který bude krýt ty naše prostě manévry tam v té straně, což on teda nepochopil, on zakopal, měl se za důležitějšího, než byl. Některý další kluci jako obsadili další funkce a já jsem o žádnou funkci nestál a vzal jsem si vlastně nestatutární funkci sekretáře, což vlastně byla taková funkce jenom o méně. De facto ta funkce neměla žádnou funkci, prostě to byl jen takový nějaký sekretář bez jakýkoliv pravomocí, bez jakýkoliv v podstatě činnosti, což mě vyhovovalo, protože já jsem chtěl být člověk, který je třeba v pozadí trochu. Já byl člověk, který navrhnul změnu názvu na Národní sociální blok, NSB, což tehdy, myslím, že Mareš smet úplně jako ze stolu, řekl, že NSB fungovala v Holandsku, nějaká nacistická organizace, o který jsme vůbec nikdo netušili, že něco takového existovalo, a tehdy tohle to stačilo, aby jakoby nebyl přijatý tenhle ten název, buď teď nevím, jestli to soud řešil, nebo ministerstvo vnitra, takže po nějakých tahanicích několika měsíčních NSB neprošlo, tak byl sraz v Jihlavě tehdy, jako myslím tím sjezd stranický, kde jsem navrh jiný návrh názvu, Pravá alternativa, který prošel, tam už se s tím nic nedalo dělat, nicméně na konci roku 2001 Za prýmě vadilo, že opravdu ten Kopal se stylizoval do roli předsedy a uvěřil tomu prostě, že je předseda opravdovej, a tak nějak si tu stranu chtěl vést po svým, což nám trošku jako vzal vítr z plachet tím. Takže na konci roku de facto
My všichni, ty aktivní, co jsme do té strany přišli, jsme z té strany zase odešli. Kopal v té straně zůstal sám. Ta strana ještě, myslím, že pár měsíců jako tak nějak živořila a pak taky někam jako zmizela někde v zapomnění. No a de facto tímhletím mým odchodem z té strany jsem se já na chviličku vrátil zpátky do těch 90. let, to, myslím, to, toho způsobu aktivismu, kdy jsem počase zjistil, že vlastně takhle to taky nejde a v nějakém roce 2-3 jsem v podstatě si šel úplně takovou svojí samostatnou cestou, na který jsem doteďka, dá se říct, občas vždycky na nějaký období vylezu, jedu si nějaký aktivismus, který buď je zastavený úřady, nebo je zastavený nějakou mojí životní situací a po nějaký pauze se zase objevím s něčím jiným, takže jsem tady vlastně pořád těch 30 let v nějaký podobě, v různý podobě. Ten můj otisk, myslím, že je nesmazatelný tady na té pražské scéně, ale i české scéně. Na hodně věcích jsem se podílel, hodně věcí jsem sám vytvářel. Možná o mě někdy jednou někdo napíše knížku, jak to všechno bylo. Určitě by to bylo na delší vyprávění, ale myslím, že na některé věci stále ještě nepřišel čas je plně odkrýt, takže to neudělám ani dneska. No a tak teď nějak tušíte zhruba prostě, jak to se mnou v těch uplynulých 30 letech bylo. No a jestli se chcete něco zeptat, tak se můžete ptát teď, protože tím asi teda to moje povídání končí. Ale jsem připravený na vaše dotazy. Bleskové si jdu jenom doplnit vodu. Jsem tady za 15 vteřin, čekám na vaše dotazy k tématu. Jsem zpátky. Darna se ptá, jestli bych šel dneska do politiky. Hele, myslím, že ne. Nebaví mě politika, protože nejsem člověk kompromisů, nejsem ochotný dělat jakýkoliv kompromisy, nikdy. Prostě buď jsou věci tak, jak chci já, a nebo nejsou ty věci. To znamená, v politice člověk musí dělat kompromisy, ať už v rámci své strany, kdy se musí shodnout na nějakým společným postupu, v něčem ustoupit. Já v něčem ustupovat nechci, což je i důvod, proč většinu života prostě si jedu svoji samostatnou linii, nechci se s někým dohadovat o tom, jak věci mají být, prostě radši si je dělám sám po svým, což by v politice nebylo možné, takže do politiky asi ne. Prcek, vzpomínky na Filipa Vávru. Hele, ty máš prsku vzpomínky na mě, já mám vzpomínky na tebe, můžeme napsat knížky o sobě navzájem, jestli chceš. Fištron, bylo ti nabídnuto být infiltrátorem BIS či policie? Ale vyloženě takhle otevřeně ne, ale jednou mi jeden policajt z kriminálky dal telefonní číslo, ať mu zavolám, kdybych chtěl o něčem mluvit, nebo tak s ním, jako kdybych něco potřeboval, nebo takovýho. Tak jsem na to nezavolal nikdy, na to číslo. Takže ne, nebylo mi to nabídnuto. Johnny se ptá, Filipe, co to je a rugby? Jak ses k tomu dostal? Kolik jsi hrál zápasů? Proti komu? Hrál jsi v jiných městech? Brta Přemka, hele, Brt je ten starý, viď? On je ročník mojí mámy. Moje máma vždycky vyprávěla, jak na diskotékách ještě za komunistů on chodil a rozdával desky, hlavičky lidem. S Přemkem jsem hrál, já jsem se na rugby do Petrovic dostal přes skinheady, přes kluky, Prcek tam taky chodil na rugby, v 93. nás tam chodilo relativně hodně skinheadů a já jsem tam vydržel asi
jak dlouho, člověče, rok, no, rok jsem hrál, kdy vlastně na podzim 93 jsem začal hrát za chlapy, protože to ani jinak nešlo a hrál jsem jenom zápasy tady u nás, v Praze, v Petrovicích a jednou jsem hrál v Berlíně, hráli jsme proti nějakému berlínskému klubu. Takže rok jsem vydržel, ale pak teda odešel jsem z důvodu, protože odešli i kluci a mě se tam už pak nechtělo jako hrát samotnýmu. Takže tak. V Praze už žádná hospoda myslím, že není. Ptá se Frank, jestli tady nějaká hospoda je. Hele, už dlouho ne, myslím, že ne. VPVčka to bavilo, to jsem rád dál. Eman, co ten skandál v Brně s Wolfí? Skandál. Hele, abych to neříkal nějak, abych to nenatavoval dlouho. Tenhle ten takzvaný skandál proběh v roce 2004 a v roce 2007 na jaře už nebyla situace tak vyhrocená, už nebyly hlavy horký a já jsem přijel tehdy do Brna na takzvanou konfrontaci za účasti úplně všech aktérů, ať už Wolfí, nebo kluků z EKG, nebo v podstatě všech, sedli se, všichni tam byli tehdy. Všichni jsme se tam tehdy potkali a v podstatě, jak říkám, bylo důležité, že už nebyly horký hlavy, prostě mohlo se rozumně mluvit o věcech, mohly se říct věci, které se třeba předtím říct nemohly. Proběhlo v podstatě, dejme to takový dvouhodinový stání soudní a můžu říct to, že jsem tam z toho Brna odjel tehdy s čistým štítem, že jsme si tam podali ruce a že jsem prostě jako podařilo se to, dejme tomu nějakým způsobem, jak to říct, ujasnit, jak to bylo. Nejsou to věci, které jsou veřejné, ty informace, co tam tehdy zazněly, co jsme si řekli, nejsou veřejné, ale odkazuju na lidi, kteří tehdy tu kampaň vedli proti mně v tom roce 2004. Tyhle ty lidi se zúčastnili pak tyhle konfrontace, takže kdo o tom chcete víc, já o tom nechci mluvit veřejně, kdo o tom chcete víc vědět, tak kontaktujte Brňáky, kontaktujte Sedlise, jestli na něj máte kontakt, zeptejte se jich, jak to tehdy bylo, oni vám to řeknou. Takže já jsem prostě věděl, že to je jako blbost, ale bylo potřeba to prostě s klidnou hlavou tehdy urovnat, říct si věci, které se nemohly řešit veřejně a říct si je s chladnou hlavou. Takže to tehdy proběhlo a jak říkám, buď kdo mě znáte osobně, můžeme si to někdy říct, jak to bylo, kdo znáte spíš ty lidi z Brna, tak se jich zeptejte, jak to tehdy bylo. Oni vám to řeknou. Bojovým sportům se nevěnuju. Korádo, kámoš od nás. Jakub, no jasně. Ano, Jakub. Těžký boty, nemám tým, který by to natočil. Věnoval jsem vlastně celou tu dobu uplynulou hledání týmu, který by ten film se mnou udělal. V tuhle chvíli je to na jakoby absolutně mrtvém bodě. V tuhle chvíli prostě nemám jako tým, který by to se mnou natočil. Tím neříkám, že se to vzdávám toho plánu, ale v tuhle chvíli teď zrovna momentálně nevím, prostě s kým bych to udělal. Uvidíme, třeba z toho něco jako se ještě vyvine, ale v tuhle chvíli netuším. Prcek, pamatuješ, jak jsme z jedné chlastačky mimo Prahu byli schovaný před policií u fanoušků tvého táty? Pamatuju si to, jeli jsme vlakem někam za Prahu do nějaký knajpy a pak jsme se odtamtaď vraceli a vím, že jsme tam někde na nějaký té vesnici vlezli k nějakým lidem do baráku, nás tam schovali před policajtama a měli tam desky mýho táty, no to si pamatuju samozřejmě, no, jasný. Ani nevím, kam se to tehdy jeli, ale do nějaký hospody za Prahu. Klaus, byla nějaká spolupráce s BHS? Nebyla, aspoň co se mě týče vůbec. V Praze byli lidi, co byli v BHS, ale vlastně činností BHS bylo šířit muziku a organizovat koncerty, na čem jsem se já nějak nepodílel. Eman Krasoň, kde jsi nebyl, Emane? Jo, ty se ptal, jo, jasně. No tak se zeptej Brňáku, no, zeptej se. Já nevím, jestli ještě žijou, ale kdo tam tehdy byl.
Zeptej se VVJKG, zeptej se Rampy, jestli ještě žijou tyhle lidi, tak se jich na to zeptej. Pam, pam, pam. Z Hostivaře znám nějaký lidi, no. Prcek by měl filmový tým. Hele, já tuším asi, já jsem doufal, že takhle se jako, asi tuším koho, no. Tak dobrý, tak dobře, Prcku, tak se ozvi a dáme to nějak dohromady. Všechno je připravený, jenom to rozjet. Nekorektně, skončil si v Kulturblogu, jo, říkal jsem na začátku vysílání, že o tom budu mluvit zítra. Fištro, nemáš teda hodně bizarní dotaz, ale já ho přečtu. Šli pravicoví nacionalisti nejen proti levičákům, ale rozprášili i svobodné zednáře. Jak si to jako představuješ, jakože skinheadi někam vlítli na sraz nějaký lóže a tam to rozprášili nebo co? Hele, ne, nerozprášili jsme zednáře žádný. Kytarista z pódia, no, mluvil jsem o tom, že jsem v prosinci 98 měl ten výstup z Blood and Honor na koncertě někde u Plzně. O rok později a říkal jsem, že jsem tam vlastně tehdy požádal Bulldog a Excalibur, aby udělali benefit. Oni ale nevěřili tomu, že budeme schopni udělat v Praze koncert, nevěřili tomu, že je možný udělat v Praze koncert, takže na něj nedorazili, ačkoliv koncert se konal tehdy. Na Barče proběh koncert, hrála tam jenom Agrese. A já jsem vlastně k ním měl tehdy takovou zášť, že v podstatě, když mohli pomoct, tak to neudělali. A vyčítal jsem jim, že vlastně nezahráli zadarmo na benefitu pro vězně, ale za koncert si brali relativně vysoký peníze. Takže prostě v mý hlavě tehdy jakože 20-letý, 21-letý, to byly prostě velice jednoduchý počty. Pro naše kamarády jste zadarmo nehráli, ale tady hrajete jako velký hvězdy, berete si tyhle ty peníze. Takže když měli koncert o rok později někde u Rakovníku, tak jsem koncert Bulldogu přerušil. Kytaristu jsem za kytaru stáhnul z pódia. Víc k tomu není potřeba říkat. Co říkám na Šlachtu, že leze do politiky? Hele, Šlachtu rád nemám. Ta jeho banda ublížila nejen mě, ale i některým známým, takže nerad bych, aby tenhle ten člověk cokoliv v politice dělal. Kevina z Hlasu krve znám. Nepopírám, že jsem byl indisponovaný, jak tady píše Invasive Urbex. Bohužel se děly takové věci, že jak jsem byl taková celebrita a přijel jsem někam takhle na koncert, tak to mělo pokaždý stejný scénář. Furt ke mně chodili nějaký kluci. Ahoj Filipe, dáš si se mnou panáčka? Říkám, kamaráde, já nemůžu, ale nakonec jsem se vždycky nechal ukecat a pak už to prostě jelo a ten scénář byl vždycky stejný. No. A v tomhle stavu v podstatě jsem byl teda indisponovaný a došlo k tomu náběhu na Bulldog. Ale k tomu by asi došlo stejně bez ohledu na to, že jsem byl indisponovaný. Eman, píšeš o tom Uhríkovi. Teď říkám, já jsem to psal dneska na Středoevropana. Zítra se k tomu vyjádřím víc. Zítra udělám vysílání o tom běloruským patriotovi, který ho sebrali v tom letadle. A zítra udělám speciál o Bělorusku. Bam, bam, bam. Tak. Pojďte lidi ještě na nějaký dotazy z té doby. Teď je ten pravý moment odpovědět na všechno, co jste si vždycky přáli vědět o 90. letech, nejenom z té doby, co byly těžké boty, ale z té pozdější doby. Případně pokud je nějaký pamětník, může se přihlásit a pozdravit. Du-du-du. Eman nemá Facebook, Twitter ani Instagram. Ještě, že jsi nenapsal, že nemáš YouTube. V senomatech u Rakovníka. Gabrinosaurus toho byl smutný, protože koncert tu chvíli skončil.
No, to se tak hod stane, no, někdy, Gambrinosaure. Vím, že už jsi tady o tom jednou psal, si pamatuju takhle. Emane, počkej si na zejtřek, zejtřek bude věnovaný Bělorusku a tomu, co mě vlastně přesvědčilo ukončit tu spolupráci. Ale znova chci říct, že jako nemám problém s lidma z kulturblogů, ale mám problém s tím napojením na tu republiku, která se prostě prezentuje jako maximálně proputinovská a dneska s tím vyjádřením na podporu Lukašenka, to jsem myslel, že vyskočím z kůže a to byla opravdu jako poslední kapka pro mě. Co chuligánčení se za Spartou? Hele, jako co? Prostě v Praze na fotbali chodil každej. Některý blázni chodili na Slávy, tomu jsem nikdy nerozuměl, ale většina chodila vždycky na Spartu. Takže já jsem jako poprvé byl na Spartě v roce 92. Tehdy jsme jezdili i na výjezdy. Tehdy to bylo takový to divoký, pamatuju si velký střety s Baníkem, kdy byly jako stovky lidí proti sobě, třeba na Strahově, nebo tak. Nebo jsme jeli do Plzně, nebo do Benešova. Takže já jsem jako vždycky byl na Spartě, ale ve chvíli, kdy vlastně začaly vznikat ty chuligánské akce, což byl, dejme tomu, konec tisíciletí a začátek nového tisíciletí, tak já jsem se vlastně věnoval čistě politice a tohle mě nějak moc jako netáhlo. A vlastně ve chvíli, kdy jsem jako odešel z politiky a kdy jsem vlastně přestal se věnovat nějakému aktivismu, tak jsem zase potřeboval trošku nějakou náplň. A vyhovovalo mi, že v té době mi neseděli jako skinheadi, co byli. Protože ty skinheadi, co byli, byli většinou lidi absolutně neaktivní, lidi k ničemu a daleko akčnější lidi politicky byli chuligáni. Je to podobný proces, jako když jsem mluvil ve čtvrtek o té scéně Rock Against Communism, jak vlastně některý ty lidi založili Chelsea Headhunters, bývalí skinheadi, kterým ty skinheadi už vlastně začalo vadit, že byli takový neakční a sami byli mnohem víc akčnější. Tak podstatně něco podobného jsem prožíval já. Já jsem se vlastně v roce 2002 seznámil s nějakýma brňákama, chuligánama, neskinheadama, který byli politicky naprosto jako na stejný vlně jako já, ale byli hrozně akční a další věc, byli chytrý a dokázali prostě se pohybovat na ulici chytře. Prostě neměli zapotřebí někde s holou hlavou a v bombru na sebe přitahovat pozornost, ale prostě byli nenápadný. S podobnýma lidma jsme podnikli spoustu akcí v roce 2002-2003. No a zcela přirozeně já jsem podobní lidi vyhledávali v Praze. Spartianská chuligánka byla vždycky z drtivý většiny pravicová, takže tohleto společenství lidí mi vyhovovalo. Nepotřeboval jsem ani řešit nějakou politiku, ani jsem ji tam jako neřešil, maximálně ve vztahu k levici, ale levičáci tehdy o mě psali nesmysly, že se tam snažím nějak agitovat, rozdávat nějaký letáky, vůbec to tak není. Prostě jsem se tak užíval jenom přítomnost pravicových rváčů a v rámci sportu jsem se zúčastňoval některých chuligánských bitek, ale nic víc v tom jako nebylo. Bam, bam, bam. Bam, bam. Báli se skýni někoho zleva jako levičáci Procházků? André Reinders měl jednu dobu takovou pověst, ale nemyslím si, že by se ho lidi báli, spíš ho nenáviděli a chtěli ho dostat. Vlastně nikoho moc jinýho jsme v té době neznali jménem. On byl braný jako jejich militant, ale nebylo to jako, možná někdo mladý z něj mohl mít strach, ale my všichni starší jsme ho chtěli dostat, chtěli jsme ho prostě zlikvidovat. A u nich, u levičáku, byl vyloženě strach, tam fyzicky neměli na některý ty naše ranaře, takže se jich mohli jenom bát v podstatě, ale my jsme věděli, že hodně lidí z nás by Andrého sundali, takže jako tam nebylo jako strach
spíš nenávist a touha ho seřezat. Jo, hele, to ti řeknu osobně. Jan Bízek. Mamzin Phoenix, kde plzeňská scéna kritizovala pražskou kvůli tomu koncertu, jak se zmiňoval, když jsem s plzeňákama jel na konzíku Rakovníka, tak tam Bilda přišel a museli tu stránku vytrhnout. Zajímavý. Zajímavý. Dobrý, dobrý. Stream o aktivistce BLM, až bude víc informací, tak jo. Na koncerty v Dřevíči jsem jezdil, jsem to i zmiňoval. To byly ty koncerty, to nebylo jenom Dřevíč, to bylo Meziměstí a další. Takový ty vesnice tam u polských hranic. Myslím, že to jsou ještě pořád Krkonoše. Okolí Náchodska, tak tam ty koncerty vždycky byly. Tak tam jsem jezdil pořád. Byl jsem tam na No Remorse, byl jsem tam na Battlezone, byl jsem tam na Squadron, byl jsem tam na německý kapele Eutanasie a už nevím. Ale jako kdykoliv byl koncert tam takhle někde nahoře, tak jsem tam vždycky byl. Zrušený koncert u Plzně Pražákama si taky pamatuju. Myslím, že jsem to i někde vyprávěl, tu historku, jak tam zbyli toho chromýho, toho znetvořenýho. To jsem tu historku vyprávěl, to byl kluk, už ani nevím, jak se mu říkalo, sakra. Něco, nevím už, byl prostě, byl snad, buď na vozejku nebyl, ale prostě byl takový malej, takový celý nějaký divnej. Vím, že když byl festival v Majdaléně, že ho Němci chtěli oběsit, nebo co jsem slyšel. No a on byl nějaký, narodil se prostě jako postižený, ale chodil jako mezi skinheady. A měl nějakou holku relativně normální a když oni dva spolu seděli v hospodě, tak ne, že ona jemu seděla na klíně, ale on jí seděl na klíně, on byl takový malinký. No a nevím, co vzniklo tehdy za problém na tom koncertě, já tam nebyl tehdy, to byla ta doba, kdy jsem nechodil mezi lidi, ale vím, že tam Pražáci napadli tuhletu partu a tohletoho chromáka vynášeli na nosítkách a bylo to v televizi a tehdy já byl u kámošů doma a máma jejich viděla, jak ho nesou na těch nosítkách a ona nevěděla, že on takhle vypadá normálně a jak ho nesli na těch nosítkách, ona, ježiš, ty ho zřídili, tak to jsme se tehdy smáli docela. Pišta, na to, že jsi byl rváč, máš rovný nos, protože mě nikdy nikdo netrefil. Já jsem nebyl nikdy bitej. Moje strategie je klasická gerilová taktika. Když můžeš nepřítele zničit, znič ho, když ho nemůžeš zničit, zmiz. Tím jsem se řídil vždycky. Ve streamu o Antify, André, hele, já už si nepamatuju přesně, o kom jsem tam přesně mluvil, a jakou pasáž máš na mysli. Takže možná to byl André, možná ne. Pam, pam, pam. Piškot, ano, byl to Piškot. Jasně, jasně. Už jsem na ně úplně zapomněl, na Piškota. Piškot byl dobrý, protože se dostával k muzice a já jsem od něj měl nahraný nějaký kazety. Já jsem s ním vyloženě jako neměl problém, ne že bych ho vyhledával, ale určitě bych jako nenapadal, nebo jsem mu ani nesmál, jako to, takovej jsem nikdy nebyl. Bedřich Jarý, Piškot byl něco jako Smíkl, je to tak, no. Jako Gloom, ano. V Bratislavě na koncertě lodi SAD jsem nebyl, nebyl jsem tam tehdy, protože jsem byl v Irsku v té době ještě. Prcek. Filipe, myslím, že jsi byl na každém koncertě. Jinak to byl Čaroděj. Vím, proč to vzniklo. Fany byl v Ráži. A pak to šlo ráz na ráz. Burani si neuvědomili, kdo jsou Pražáci. A je pravda, no. Fany byl takovej. Fany najednou se z něj stal zabiják. Neporazitelný. A najednou strašně vyrost. Najednou měl takovýhle ruce. Dvoumetrovej magor. Ten toho vysekal víc, no. To je pravda. Tak
Zpěvák Bulldogů, myslím, že dělá pořád hudbu nějakou. Něco jsem jako zaslech, myslím, že jo. Piškot byl hodně s Vlasteneckou frontou, je to pravda. Přes tyhle ty kluky, to jsem mi vyprávil ve svém streamu o západních Slovanech. U mě v ulici v Londýnský je pořád ještě hospoda u Holanů a tam v salonku přišel spisovatel Alexej Pludek, byl s ním vlastně takový seminář, on vyprávěl o svých knížkách a pořádala to Vlastenecká fronta a právě tam tehdy byli Piškotovci a tohleto a já tam byl s jedním kamarádem tam od nás Vinohrad, takže to souhlasí, tato informace. André se prolínal celým tím streamem, tak jestli myslíš tohleto, tak jo, to byl André, no, byl to on. Tak se ještě ptejte lidi, ještě je stále možnost vám něco odpovídat z těch starých dob. Většinou není příležitost se o tom bavit, věnujeme se nějakým aktuálním tématům, takže cokoliv vás zajímá, ptejte se teď. Jindy už se to nedozvíte, pokud mě neznáte osobně. No a kdybyste náhodou nechtěl už nic vědět, tak samozřejmě bychom vysílání ukončili. Jinak teda zítra, jak už bylo řečeno několikrát, na Kulturblogu nebudu. Budu vysílat tady a bude speciál o Bělorusku. A vlastně vysvětli mi, proč jsem teda skončil na Kulturblogu. Do Teplic nejezdím. Myslím, že jsem v Teplicích snad ani v životě nebyl. Nepamatuju si, že bych tam někdy byl. Takže ne, do Teplic nejezdím vůbec. Ani do Sklenice nejezdím. rugby nefandím a jako, ne, že by mi to jako, že bych jako nechtěl fandit, ale prostě už to nesledu. Takže ne. Tehdy dřív jsem to nějak sledoval, ale v podstatě už vůbec. Mám v okolí svém nějaký rugbysty, ale nesleduju to. Vzpomínka na Skružného. Hele, pamatuju si ho samozřejmě dobře. Viděl jsem ho spoustakrát. Znali jsme se osobně. Vyloženě něco, co bych jako chtěl tady sdělit, asi ne. Poprvé jsem ho zaregistroval někdy v červnu 99. Měli jsme tehdy společnou demonstraci my a Národní aliance v Praze. Tehdy tam na Davida Macháčka zaútočil jeden afák zezadu v metru. Já jsem ho pak honil až do metra na muzeu. A tehdy tam mluvil jak pan Skružný, jako tak nějak sám za sebe. A nebo možná už byl tehdy člen Národní aliance, to nevím. A pak tam mluvil... A teď je velká ostuda, že si nespomenu na jeho jméno. Nelo, jestli seš tady, jak se jmenoval ten čestný předseda Vlastenecký fronty, nebo někdo z vás. Skácel. Skácel a Skružný tam tehdy mluvili, takže tam jsem vlastně viděl pana Skružního poprvé a dejme tomu, že 4 roky jsem se s ním při různých příležitostech vídal. Něco hodnotného, limitovaného jsem... asi nedostal nic takového. Myslím, že ne. Možná obraz namaloval jeden kamarád, co se týká jako skinheadů z roku 91. Udělal takový obraz, jak prostě stojí skinhead uprostřed ulice a na obou stranách podél něj jsou vlastně vývěsní štíty všech hospod, do kterých se tehdy chodilo. Takže to je jako jedinej možná unikátní nějaký dar, co jsem dostal. Co je pravda, že člen kapely Vlajka skončil jako smažka? Hele, určitě ne. Vilda byl po dobu 90. let vždycky takový obtloustlej a pak najednou začal sportovat, začal boxovat a díky tomu docela jako rychle zhubnul. A zároveň v té době začal chodit se ségrou
Pepy, bubeníka z vlajky, který to absolutně nesnes, aby Wilda chodil s jeho sestrou. Takže myslím, že na základě toho najednou jeho zhubnutí a vlastně týhle nějaký antipatie vzniklý, začal šířit, že Wilda fetuje, ačkoliv nefetoval, takže to není pravda. O zpěvákovi Rahovi neřeknu nic, protože to sem nepatří. Taneční scéna a skin z 90. když začínala. Hele, já jsem chodil pořád na prostě house party právě s tou bandou Tapinovou, s těma Davičákama, kde jsme se potkávali s jinýma lidma. Na rozdíl od všech jiných, my jsme nebrali žádný drogy, my jsme prostě si tam jako tak popíjeli. Chodili jsme tam spíš vždycky hlavně za holkama, anebo prostě za muzikou, anebo se třeba jako vytancovat, prostě vyřádit se, protože jak píšeš Broku, ta scéna, nebo byl to velký boom, bylo to něco zase novýho. My jsme se jako nějak politicky prostě neměnili, jenom jsme prostě se šli bavit trošku jiným způsobem. Takže já nějaký 96. až třeba 8. jsem chodil pořád na nějaký jako taneční party, ale vždycky bez drog. MT jde spát, no ještě aby ne, určitě se rušíš celou rodinu tím streamem, viď? Dobrou. Prcek. No jo, Budapešť, no. To víš, tam to bylo. Prcku, napiš něco o Budapešti, jak se ti tam líbilo. Ty ses tam nějak zdržel, ne? Docela. Tak občas se tady vyloupne nějaký zajímavý dotaz, tak třeba se objeví ještě něco. František, poslouchal se tenkrát, když ničeho ještě nebylo moc, i nějakou hudbu Levot. Já si na pár kapel vzpomínám, co jsme tajně poslouchali. Bylo to taky naopak. Neposlouchal jsem vůbec. Nech mě se zamyslet na chvilku. Vláďa Červený mi občas něco vnutil, ale nebavilo mě to, ať už hudebně nebo prostě textově, vůbec. Já jsem vždycky poslouchal jenom naší muziku, který bylo hodně, byla kvalitní. Neměl jsem potřebu poslouchat nějaký levičáky, takže ne. Co já a Michal Podolák z Jihlavy? Myslím, že dobrý. Myslím, že v pohodě. Hele, já samozřejmě znám všechny, že jo, prostě z těch 90. V té pozdější době, jak už jsem nebyl v té scéně, tak už jsem ty lidi tolik neznal. Takže když jsem se třeba v roce 2008 objevil na 1. máje na Jiřáku, na demonstraci dělnické strany, kde bylo strašně moc lidí, tak jsem tam skoro nikoho neznal, protože jsem byl nějakou dobu mimo. A nikdo ani už neznal mě a taková vtipná historka, kterou jsem podle mě už říkal někde. Před 5 lety bylo na Pražském hradě ta velká protiislamistická demonstrace, jak tam i ty levičáci šaškovali a pak se asi 300 lidí prostě sebralo a postupně všichni se snažili dostat přes letenský sady dolů na Klárov a bylo to roztahaný jako blázen a já jsem se tam viděl s nějakýma ne starýma klukama, ale lidma, který byli aktivní, dejme tomu v tom třeba roku 2008 nebo tak, a chvilku jsem tam s nima kecal a část těch lidí, co tam s nima byla, mě předtím viděli na té demonstraci, jak jsem si tam sám za sebe, a jeden jako našel odvahu a říká: to já jsem si celou dobu myslel, že jsi nějaký tajnej. Takže prostě nikdo už moc nevěděl a nikdo jsem já. Takže když se ptáš na takovýhle starý jména, tak samozřejmě ty znám, ale většinou někoho novějšího, mladšího neznám. Lidi, co dnes působí na MMA scéně, hele, nechce se mi jmenovat naše lidi. Vyloženě nějak jako spojovat je s tím, co dělali dřív. Pokud nejsou vyloženě nějak se mnou spojený třeba tím pořadem na vlastní oči, tak asi nebudu další lidi jmenovat.
Na Hoška názor nemám, protože jsem ho nezažil, takže na něj ani nemůžu mít žádný názor. Jediný, co jsem o něm vlastně napsal do těžkých bod, bylo to, co mi řekli skuteční pamětníci, já sám na něj žádný názor nemám. To je to tak, sedím v předsíně, tajně poslouchám jako Londýn za války. Jasný. Prcek. Filip Tapin a spol jste chodili lovit holky. Na koncertě Skins nebyly nikdy moc velké modelky. Holdejvičáci byli vždy chytrý, věděli, kde hledat. To je možná, u čeho se chci zastavit. Holek bylo hodně mezi skinheadama na začátku 90. let. 90, 91, 92. Pak jak to vyšlo z módy, tak ty holky šly někam jinam. A holek byl vždycky nedostatek, ať už mezi skinheadama nebo prostě pravičákama, což byl samozřejmě problém, protože mladí kluci prostě, pokud jsou normální, tak vyhledávají holky. Takže v tomto směru jsem třeba vždycky záviděl levičákům, že když měli ty svoje jakýkoliv kluby nebo co, že tam často bylo jako půl na půl. Takže tohle byl takový velký nedostatek té naší scény a přirozeně jako nezbývalo nic jiného, než chodit teda na diskotéky nebo do klubů nebo na taneční akce, protože na skinheadských koncertech holky prostě nebyly. Je to tak. Ve Zlonině jsem byl, je to tak, rok 2001. A pamatuju si to i kvůli tomu názvu toho místa Zlonín. To je takový vtipný název, Zlonín. Takže jo. A tam tehdy bylo docela dost holek, co si pamatuju. Zrovna, náhodně. Tak ještě pár otázek vám dovolím. Jedna Riný ne na 5 skinheadů, ale na 50 skinheadů, Jakube. Až tak špatný to bylo. A většinou, když to byla hezká holka, tak měla vždycky kluka, takže jako nemělo smysl tam jako něco nacvičovat. A když to nebyla hezká holka, tak to byla vošklivá holka, takže klasika. Prcko, já nechci vědět nic o Budapešti, já jsem tě jenom chtěl trošku zlobit, takhle. Samozřejmě vím, co se tam dělo a není potřeba to tady nějak ventilovat. Názor na zónu A taky nemám, Broku. Živě jsem je viděl jenom jednou, hráli někde v Libni, byl to jako nějaký punkový koncert, ale nás tam přišlo asi 30. Pankáči byli úplně vystrašený, ale my jsme tam jako nepřišli nikoho napadat. My jsme přišli vyloženě jenom na zónu, ale pankáči, jak měli strach, tak zavolali policajty a policajti tam jako přijeli nějak něco nás lustrovat a s nepořízenou zase odjeli. Nemám na zónu žádný názor. Tak ještě pár otázek, lidi. Čím zajímavější dotaz, tím budu radši. Třeba se ještě něco objeví. Jak říkám, občas tady objeví takový fakt jako zajímavosti, kterýma můžeme vykreslit, jak ta doba vypadala tehdy. Což třeba jsou i ten nedostatek holek, to je podle mě docela jako důležitá věc. Pokud vlastně máte ve scéně holky, tak to tam ty lidi udrží. Pokud ty holky tam v té scéně nejsou, tak lidi odcházejí někam, kde ty holky jsou, což byl často důvod té jako fluktuace těch lidí, že prostě odešli za nějakou holkou, která byla civilní a už vlastně nebyl součástí té scény. Kdyby to bylo jako u levičáku, kde to bylo skoro půl na půl, tak prostě člověk mohl mít svůj vztah a zároveň být součástí pořád toho dění, což u nás prostě tolik nebylo. Velký nedostatek, velká chyba. Tak, ještě pořád je vás tady docela dost, hodně se vás dívá, to mě těší. Názor na pravicový hip-hop. Nemám rád hip-hop, i kdyby byl sebe pravicovější, nemám tuhletu formu hudebního projevu rád. Přijde mi primitivní.
Nosil si nějaké nášivky? Nosil, no. Do roku 96 jsem byl onášivkovaný hodně. Když jsem byl úplně mladý, tak nášivky nebyly. Úplně první jsem měl klasickou jižanskou vlajku na bombru. Pak jsem neměl dlouho nic. Pak kamarád vyrobil nášivku nárameník Nic než národ. To jsem chviličku nosil. A pak, když byly tyhle ty koncerty, ty Big Woody a všechno, tak tam už byla relativně velká dostupnost těchto těch nášivek. Takže jsem nosil toho spoustu. Pro každý oděv jsem měl nějakou nášivku. I na kšiltovce jsem měl nášivku. Takže jo, měl jsem nášivek spoustu. Nějak jsem to jako vyloženě neskrýval. Když bylo potřeba, tak jsem si vzal něco civilního, když jsem chtěl splynout s davem, ale když prostě jsem se chtěl ukázat, tak nosil jsem trička, hodně politický, a když byla chladnější počasí, měl jsem buď džísku s nějakýma nášivkama, nebo bombra s nášivkama, takže jo. Myslíš, že levičácká frakce taky umřela jako pravičácká? Hele, stačí si přečíst různý zprávy BIS nebo ministerstva vnitra, kde o tom vlastně dlouhodobě píšou, že ty obě scény skomírají, takže jo. Jestli někdo nosil šílenou zbraň? Hele, určitě jo. Hlavně na začátku těch 90. byly šílené zbraně. Potom jsme nosili všichni takový spíš méně šílenější zbraně, něco, co nebylo moc velký, takže každý měl u sebe nůž a podobné věci. Pam, pam. Johnny Bulldog. Osobně si myslím, že ta situace s holkama je na naší scéně pořád. Já teda ani nevím, že je nějaká scéna, se přiznám, ale jestli ti myslíš takový ty různý retro, ty návraty těch starých plešek, tak je fakt, že tam holek moc není. No. Maximálně manželky jsou vzatý sebou. Filipe, když jsi se vrátil z Jirska, tak jsi změnil odívání většiny skins. Specifikuj to, jakým směrem? Já jsem, když jsem se vrátil z Jirska, ale už předtím, než jsem se vrátil z Jirska, tak jsem se už tolik jako skinhead neoblíkal. Po návratu z Jirska jsem se oblíkal úplně civilně a potom rok na to jsem se začal oblíkat ve stylu Black Bloku. Jestli myslíš tohleto, ale nevím, co máš přesně na mysli. Jinak SAD koncertovali nejen v Praze, třeba jednou byl koncert kousek od Staromáku v Jilský ulici, hrála Vlajka, Útok a Zášť, a SAD tam ale myslím nebyli tehdy. Ale SAD jinak hráli docela často, no, to je pravda. Sbírání trofejí od slavných osobností. Klobouk Kamila Střihavky. Byla to spíš záležitost chuligánů z party. Hele, slavní osobnosti se vyloženě nějak jako cíleně nelovily. Střihavka a Bárta, to byla výjimka úplná. A nespomínám na to rád. Nejsem rád, že jsem u toho byl. Sice jsem se jako na tom nějak nepodílel, ale nebyl jsem z toho nadšený, protože to byli prostě nevinní kluci zpěváci, který natrefili na opilou partičku skinheadů a který je chtěli hodit z parníku do Vltavy, takže to mě jako do dneška mrzí, tohle ta situace. A jestli je někdy potkám, tak ačkoliv jsem já jim nějak neublížil, tak jsem jim ani nějak nepomohl, tak bych se jim někdy chtěl omluvit Střihavkovi a Bartovi. Tak... Přeji pěkný večer Zdeňkovi Charvátovi taky. Na legendární střet sudeťáku Pražáku na koncertě v Lípě, hele, přiznám se, že nevím o střetu na koncertě v České Lípě, vím o střetu v Liberci na fotbale a vím o střetu na koncertě v Praze, ale o střetu na koncertě České Lípě teda nevím, se přiznám, takže když tak specifikuji.
Prcek, do roku 92 holky ještě byly, jak jsem říkal, no, pak se vytratili. No, já si myslím, že to bylo hlavně tím, že už to nebylo tak módní. Holky šly zatím, ale do roku 91-2 byly skinheadi frajeři. Oblíkali se prostě nově, bylo to něco novýho, mělo to styl, ale pak se objevilo spousta dalších věcí a spousta skinheadů změnilo styl a ty holky taky změnily styl, takže tak to je. Patriotismo, nejšílenější zbraň byla kost z krávy, to ví každej, ale dneska to specifikoval dotyčnej člověk, že to nebyla kost z krávy, ale byla to kost normálně ze školního kostlivce, kterou koupil jeho brácha od nějakého bezdomovce, prej dneska psal. Takže to nebyla kost z krávy, jak se psalo v Reflexu, ale byla to kost z kostlivce. Proč už nenosíš věci od Thor Steinar? Je to kvůli té změně majitele? Hele, mám doma věci pořád, ale nenosím je, protože už jsou jako starý. Nosím nové věci a nosím jako jiný značky. V podstatě jsem se přeorientoval na jiný značky, které mi vyhovujou. Takže není to, že bych měl něco proti Thor Steinaru, ale prostě nosím většinou, co se týče sportu, tak Under Armour. Co se týče jako navenek, tak North Face nebo tak, takže Thor Steinar nějak mi tam nezapadá do toho, co bych chtěl nosit. Fishtrone, ty máš teda dotaz, hele, jo. Hele, i kdybych byl zapojený do těch webů, tak myslíš, že bych ti to řekl? Hele, nebyl jsem do nich zapojený, vůbec ne. A do dneška mám jenom takový vzdálený tušení, kdo se na nich podílel na těch webech. Ale já jsem se na nich určitě nepodílel a vím, že lidi z tohoto webu byli hledaný, že prostě policajti chtěli stíhat kvůli nějakým seznamům nebo kdo ví čemu, takže i kdybych se na tom podílel, ty blázne, Fishtrone, myslíš, že bych ti to tady jako takhle tady přiznal, nebuď blázen prostě. Ale jenom abych opravdu jako vyvrátil nějaký spekulace, ne, s těma webama jsem nikdy neměl nic společného. Styl metrosexuál. Jo, to je pravda, no, to jsem nosil, no. To jsem měl nějaký tehdy. A je pravda, že tohle jsem, to jsem rozjel já, no. To je fakt. Vím i, jak to vzniklo dokonce. Jak jsou ty životní změny, prostě tak člověk zase chce nějak prostě se lišit. Tak jsem najednou, jo, začal chodit prostě jako v lepších hadrech. Dbal jsem na sebe. Třeba to mě dneska, jakoby, dneska bych se sám sobě, kdybych viděl dneska sebe, z té doby, tak bych se sám sobě smál. Ale prostě tehdy to tak bylo, no. Prostě péče o vzhled, prostě sport, metrosexuální oblečení, jo, to jsem tehdy pěstoval, no, to je pravda. Díky za připomenutí. Málem jsem na to zapomněl a ty jsi mi to takhle připomněl, tak teď na to budu myslet zase. Na Mageo jsem chodil, no. Na Mageo jsem, tam jsem byl od roku 98, do roku 2022-2023. Byli jsme tam tehdy v tom 98. 99. jediný vlastně dva představitelé krajní pravice, který tam diskutovali s levičákem a s každým dalším možným. To bylo dobrý, jo. To vlastně byly úplný vlastně tehdy takový pravěk internetu. Rok 98. Vždycky, než se člověk připojil přes vytáčený připojení, pak to tam naťukal http dvojtečka dvěspětný lomítka www.mageo.cz boom a čekal. Peklo. NSBM moc neposlouchám, kapelu Moravská zima neznám. Neznám.
těle těch jakoby tvrdších stylech se neorientuju, co se nazývá NSBM, co se nazývá death metal. Něco se mi občas líbí, třeba projekty EDA z BFG. Ty mám docela rád, ale jinak to jako tolik neposlouchám. Mám radši spíš jinou muziku. Prcek dělá chytrýho ohledně civilního oblečení. Kde jsem sehnal plynovku? Na Národní třídě, možná je tam pořád obchod se zbraněma. Dřív se to jmenovalo Lověna. Nevím, jak se to jmenovalo pak. Tam normálně, pokud ti bylo 18, mohl si skoupit plynovku tehdy. V 98. jsem si ji koupil. Nebo 7. Teď nevím, ale normálně v krabičce jsem měl plynovku. Jakou jsem měl na Magiu přezdívku, to neprozradím. Cílený akce proti punk koncertům, možná na začátku 90. určitě, potom později už ne. To byly jedině cílený akce na anarchistické koncerty. Ale samozřejmě nemůžu mluvit za zbytek republiky, jak to dělali jinde. Ale já jsem se nějakých cílených akcí na pankáče později nezúčastnil. Tak přátelé, zatím je to furt dobrý ještě ty otázky, ale stejně tuším, že už tak nějak blížíme ke konci. Jinak zbraně všeho druhu, kromě teda střelných zbraní, se dali sehnat na burzách, hlavně na Spartě. Tam jste koupili úplně všechno, pokud jste měli peníze. Kasry, různý intenzity, všelijaký obušky, nože všeho druhu, hlavně motýlky. Nůž motýlek byla ta nejpopulárnější věc. To byla jako povinnost. Každý musel mít motýlka a musel s ním umět zacházet. Musel jste ho umět otevřít, čím nějak jako frajerštějš, tím líp. A umět s ním prostě všelak tak jako kroutit, to prostě patřilo k základu. To každý musel tady v kapsičce, v džínách, motýlka a prostě si s ním všelak hrát, jako to bylo nutnost. Jsem si tak vybavil. Moniko, skončil jsem v KB, no. Už jsem se k tomu dneska vyjadřoval dvakrát. Zítra se k tomu vyjádřím ve svém vysílání, který bude věnovaný Bělorusku, tak to uvedu tím, že vysvětlím ten důvod, proč jsem vlastně dneska se rozhodl skončit v Kulturblogu. Dobrý prcku, já jsem to nemyslel nějak jako útočně, se hned nevstekej. Tak přátelé, taky jsem nečekal, že budu takhle vysílat dlouho, takže už bych dal tomu jenom pár minut. Posledních pár otázek, takže to nejdůležitější, co jste se chtěl vždycky dozvědět, tak se zeptejte právě teď. Marceli, teď Lumírfest je až za rok. Lumírfest byl kvůli koroně posunutý přece. A doufám, že tam nikdo nejedete, lidi. Ten koncert je posunutý o rok. Už jsem to několikrát říkal. I na Facebooku je jasně změněný datum, je tam i na letáčku změněný, tak tenhle rok se neuvidíte na Lumíru. Na Kérky vím, že tetoval v tom baru na té Palmovce kluk, který mu se říkalo Kudlička, ale lidi chodili do Uzi, kde jsem byl na svých prvních dvou kérkách i já, a pak toho začalo vznikat víc, ale první byl určitě pro nás skinheady Kudlička a Uzi. Vladimír v nějakém rozhovoru řekl, že tě potkal při venčení psa a řekl ti, že se stydí, že si vás lidi pletou. Bylo to tak? Hele, takhle to otevřeně nebylo. Já si myslím, že on by mi to takhle neřekl. Já mu říkám,
Ale lidi si nás dospletou, víš to? Nebo něco takovýho. A on něco takový, no vím, no. Jakože z toho nebyl nadšený, ale neříkal. Neříkal jako, vím to a stydím se za to. Tak takhle to fakt jako nebylo. Prostě řekl, no vím, no. Když natočil tu svoji písničku Planeta Praha, kde Filip V. je zmíněný, tak jsem na něj natrefil u Palačáku, chtěl jsem se s ním porvat, ale on tam vylez z trafiky s dalšíma čtyřma lidma, tak jsem si to rozmyslel, že jo, prostě můj gerilový způsob boje není nechat se rozbít od pěti lidí, ale útočit jenom tehdy, kdy je šance. Tím nemyslím, že mlátím nějaký slabý, to jsem nikdy nedělal, ale Vladimír je velký jako já, takže by to byla férovka. Ale nicméně od té doby jsme se už několikrát potkali a možná se za to stydí, že je mi podobný, to je jeho věc, ale určitě mi to neříká na ulici, že stydím se za to, že jsem ti podobný, nebo něco takového. Fakt ne. Tak teď jsem, no ještě tady Johnny Bulldogovi, Vladimír, myslím, že není z Vinohrad jako celoživotně, nejsem si tím jistý, ale posledních 10 let ho tady vídám na Vinohradech. Možná se jsem přestěhoval, to nevím, ale prostě fakt je ten, že dřív, když ještě než jsem si nechával růst tady to různý svoje strniště a byl jsem třeba na krátko, takže my jsme si docela podobní. Ještě třeba, když já jsem oplácenější, a tak jsme si jako extrémně podobní s Vladimírem. To je opravdu až jako, že jsem se lek, když jsem viděl některé fotky. Třeba on má černý brýle na nějaký fotce, je nakrátko. Já když jsem tu fotku jako tak viděl letmým okem, říkal, to jsem já? Ne, to nejsem já. Takže jako podoba tam docela fakt je, no. Věci z toho období máš odložené na památku, nebo jsem se z toho zbavil? Hele, většině jsem se toho zbavil v různých vlnách. V 95. jsem se zbavil těch nejextrémnějších věcí, co jsem měl. A pak ještě v nějakých vlnách jsem se zbavil dalších věcí. Nemám vlastně nic jako z té doby vůbec. Bohužel ani fotky nemám. Takže nevystavuju na Facebooku moc fotky z nějakých starých časů. Z těch nejstarších, protože je prostě nemám. Glandovi dneska nic. Prcek se nikdy nepral s malýma, všichni byli větší než já. Je to tak, no, to jsi měl blbý v tomhletom docela. Ale na to, jak jsi byl malinký, tak jsi byl docela divoký. Jeden čas už si to měl taky docela nahnutý a jsem měl asi 1000 podmínek najednou, co si pamatuju. Ke kapelám se vyjadřovat nebudu, Klauzi. Ale byl jsem na spoustu koncertech. U nás i venku. Tak. Poslední 3 dobrý dotazy. Nebudu počítat dotazy, které nepovažuji za dobrý. Takže ptákoviny můžete pokládat, ale třeba na ně neodpovím. Ale poslední 3 dobrý dotazy a pak to ukončíme, protože už je to dneska opravdu dlouhý. I když je to možná zajímavý, určitě. Vím, že hodně z vás třeba je na nějaký noční, co jsem tak tady vypozoroval občas. Takže asi dobrý zabiják času pro vás. Ale já chci ještě makat na Kastrovi, protože to vypadá, že jste si vybrali generála Kastra na čtvrteční vysílání. A klasicky připravuju to vysílání, takže a docela mě to baví. Takže ještě než půjdu dneska spát, tak ještě něco se píšu. O fotky si musí říct na policii, budu jich mít dostatek. Hele, to bych chtěl, no. Za prvý videa, když natáčeli demonstrace na začátku 90. Tam bych se určitě našel, to by byla jako pecka se k tomuhle dostat. A pak samozřejmě fotky z různých akcí, no, to by bylo taky bomba. Přesnější počet bojového jádra pražské Antify, nevím.
Moc jich nebylo. Nevím, kolik jich bylo přesně, to jako vůbec netuším a hlavně se to měnilo v různých dobách, stejně jako u nás. Byli jiní lidi v půlce 90, jiní lidi o 10 let později, jiní lidi o 5 let později, o 5 let později, tak podobný to bylo i u nich. Těžko říct, jako, ale nebylo jich moc. Neměli nikdy takový počty, aby nás mohli konfrontovat nějak jakoby otevřeně. Vždycky museli dělat ty své partizánské přepady, protože jinak by jako početně nestačili na nás v Praze, aby nás konfrontovali třeba na nějakém našem koncertě pražským nebo v nějaký naší vyhlášený hospodě. Třeba u Žumpy se neobjevili nikdy. Tam prostě věděli, že když je den, že se tam sejde stovka lidí, takže to jako nikdy se nepokoušeli o to. Naopak my jsme na Sedmičce byli jako několikrát. Kroky do budoucna. Hele, tak samozřejmě člověk se musí přizpůsobit trošku svýmu věku. Už dlouhodobě jsem aktivista na svý vlastní noze. Můžu se spojit sem tam s někým, ale vždycky ta hlavní postava jsem já. Chci si dělat věci po svým. Chtěl bych se věnovat projektům, který budou mít jako větší dosah. Jeden takovej jsem teď připravil, už je v podstatě skoro hotovej. Nebude se týkat jenom v podstatě politiky nebo pravice, to vůbec, ale částečně taky. A brzo ho představím. A pak mám ty umělecký svoje plány. Takže tohle je tak nějak, čemu bych se chtěl věnovat. No. A dokud budu mít čas, chci vysílat tyhle ty různý vysílání, dokud prostě mě to čas dovolí a nějaký povinnosti, tak budu vysílat. No. Takže prostě pořád budu něco vytvářet. Tak jako posledních 30 let prostě budu nějakým způsobem přispívat dění. Občas i pro mě samotného je překvapení, s čím přijdu, protože nějaká situace životní prostě připraví tu situaci a já najednou jí čelím a něco se stane. Taky by mě třeba před rokem a půl vůbec nenapadlo, že budu vysílat takhle, nebo že udělám to album. To prostě jsem vůbec netušil před rokem a půl. Takže tak. Marpa znám. Korádo je na noční. Prcek je v práci, utíká před kouzelníkem. Pán Plantáže, dobrý, utíkej. Na fajtu s Bohemkou jsem nebyl v roce 2008. Na fajtu s Bohemkou jsem byl jenom dvakrát a bylo to pokaždý v roce 2003. Bukvičák. Poprvé jsme se potkali na Sedmičce, rok 94. Tam to byl takovej spíš střízlík, který se nikam dopředu necpal, dopředu se cpal křupan. Potom jsme se vlastně dlouho neviděli nějakým konfrontačním stylu, až jsme na sebe narazili v roce 2003 v Praze na Staromáku, kdy jsem byl já sám a dva mladí kluci a Bukvičák a nějaká jeho menší parta úderníků, asi bychom s nima měli problémy, ale najednou se prostě za mnou objevili dva starší kluci, bitkaři, kdy jeden se postavil přímo za mě a říká: v pohodě, Filipe, jsem za tebou. Tak nic z toho nakonec nebylo a od té doby jsme se vlastně ani nikdy neviděli. Takže přátelé, si teda zasekneme, otázky nějaký padly. Poslední dobrá otázka a jdeme spát. Já musím vyvenčit svoji smečku mocnou, už jsou tady nějaký takový nervózní pejskové. Takže poslední otázka, přátelé, a vypínám to.
dobrou, Nelo, když se loučíš. Poslední dotaz, přátelé, úplně poslední. První, co se objeví, zodpovím a pak se jde spát. Jestli se nějaký teda objeví, dotaz. Děkuji, Petře. Čekám ještě na ten poslední dotaz. Zatím nic. Děkujete, loučíte se. Já se taky loučím a taky děkuju, ale jsem ještě ochotný jeden dotaz zodpovědět. Takže jsem s ním, nějaký dobrý, ať to můžu s klidným svědomím uzavřít dneska to vysílání. Jestli měl Vláďa problém, že dělal jsem rozhovor, netuším, myslím, že, ne, že neměl, že je mu to ukradený. Nebudu tohle brát jako otázku, čekám ještě na nějakou dobrou otázku z té doby, z té staré doby, ale kdyby se prostě nemělo nic objevit, tak to samozřejmě uzavřeme. Už se stejně asi loučíte všichni, už asi nemáte teda nic na mě. Tak dobře, no, tak nebudu to z vás tahat, jak z chlupatý deky, ty dotazy. Johnny Bulldog se ptá, jaká je moje pracovní kariéra, čím se živíš teď. Moje kariéra pracovně je bohatá a teď se díky koroně vlastně nemám nějakou pořádnou práci teď. Korona vlastně přerušila moji pracovní činnost a teď v podstatě čekám na to, až se situace zcela stabilizuje, bude všechno prostě fungovat normálně a potom se moje práce zase obnoví zřejmě. Takže pak budu mít i asi hodně málo času, se obávám. Takže dokud korona vládne, já jsem sice bez peněz, ale mám čas věnovat se těmhletěm vysíláním. Až to všechno odezní, já budu zase navrácen do pracovního procesu, podle všeho, a pak už budu mít času málo. Takže tak. Chodili jste do KFC a Mekáče? Hele, chodili, no, chodili. Ten dotaz, to je moc dlouhý, ten na nějakou budoucnost dnešní nacionální mládeže, to je dlouhý dotaz. Chtěl jsem něco krátkého, jenom že bych odpověděl prostě jako, co bylo. Na tohle se mi nechce odpovídat. Už jsem docela unavený, se taky přiznám. Tak to asi rozpustíme, přátelé. Jinak ještě doplním, že až budu zase chodit do práce, tak budu mít opravdu jako extrémně málo času, ale pokusím se minimálně zachovat čtvrtky vzdělávací vysílání. Že se prostě třeba může stát jako výhledově, že nebudu mít čas dělat tyhle ty vysílání pravidelný, ale pokusím se aspoň čtvrtky dělat vzdělávací vysílání, abych něco předával. Protože mě to baví předávat vám jako ty informace, naplňuje mě to docela, ale pokud nebudu mít na to čas vlastně ani na přípravu, tak nemůžu vysílat. Že jo? Takže až zase začnu pracovat, počítejte s tím, že budou jenom čtvrtky. A bude to ve chvíli, kdy se zcela stabilizuje jako situace koronavirová, nebudou vlastně žádný omezení, všechno bude naprosto jako v pohodě, tak pak se jako já odmlčím tady na vysíláních, abyste věděli. Takže přátelé, dík. Otázky už teda žádný nečekám. Díky, že jste tady dneska byli. Díky i za nějaký finanční příspěvky, co jste poslali. Přátelé drazí, a kdo chcete, přijďte zítra se podívat na speciál o Bělorusku. Nejen o tom běloruském patriotovi, který ho zatkli v tom letadle, ale i vlastně o tom, proč jsem odešel z kulturblogu a proč mě vadí nejen teda podpora Putina, ale vadí mi podpora Lukašenka. Takže přátelé, zítra čau, jestli chcete, a mějte se fajn a
kdo se díváte ze záznamu, nejste tady teď s náma živě a díváte se někdy v budoucnosti ze záznamu, tak vás taky zdravím a mějte se všichni fajn a přeju vám dobrou noc a posílám vám klasického kouzelníka. Takže ahoj. Poslední kóny zní, to všechno se chystá, spoust lidí, a na jednou už jen pár taktů se zpívá. Až tmán nastane v sále a bude tu loučení, ať nejdem domů zkroušení, a lepší náda, ať po nás tu zpívá. Nejlepší písničky zpívaly dnes, jen umělci známí s hlasem i bez. A ženy jak jsem se líbili všem, a když jste se chvíli smáli, tak dali jste kousek chvály i nám. Tak my už jdeme do finále a za všechno vážně tím, za střídem a možná i kouzelník, kdo tu byl jednou, příště se vrátí s naší partou. Si známý s hlasem i bez. A ženy jak jsem se líbili všem, a když jste se chvíli smáli, tak dali jste kousek chvály i nám. Tak my už jdeme do finále a za všechno vážně tím, za střídem a možná i tím.